Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Martin Dukát. Krásný podvečer, vážení a milí posluchači, milá rodino ze studia Kladna. Dnešní teplý podvečer spíš vypadá, že je ještě takový prázdninový, i když už se dřív stmívá. No a na vás čeká dneska expert, energetický expert Ivan Noveský, kterého znáte už tady. Jsme měli spolu pořád a de facto je to pokračování. Vedle mne sedí jako vždy Martin Dukát. Martine, tě tady hezký vítám. Večer, vážení posluchači, vážení přátelé. A teď si dovolím přivítat našeho hosta, pana Noveského. Pane Noveský, slyšíme se. Paní Soňo, pane Martine, slyším vás velmi dobře. Tak je to výborně. A všechny posluchače Svobodného rádia. Ano, děkujeme a vážení posluchači, já a Martin vám přejeme příjemný poslech. Doufám, že se vám náš pořad bude líbit. Úplně na začátku bych zmínila, tak jako obvykle zmiňuju, situaci kolem Vladimíra Kapala. Dneska jsem za Vladimírem byla v nemocnici. Vyřídila jsem mu všechny pozdravy od vás všech, kteří mi píšete. Samozřejmě, že mu říkám, co děláme v rádiu, kdo tady vystupuje. Prostě snažím se mu dát tu energii, kterou posíláte, abych ho probudila. Snažím se ho iniciovat, aby se probudil, ale stále ještě, i když on ví, že tam jsem a já to cítím, prostě jsou tam takové náznaky, ale stále ještě spí. Já doufám, že ho z toho zlého snu probudím i pomocí energie, kterou mu posíláte a strašně moc si to přejeme, moc nám tady chybí. Ale de facto je tady s námi. Prostě on tady je stále. Takže ode mě to bude na začátek, protože je to vždycky velice těžké. Velice těžce to prožívám a nesu. Bych chtěl poděkovat rodině Svobodného rádia, to jsou opravdu ty příznivci. Jo. Děkujeme to není, moc. Že někdo si to pustí. To jsou prostě příznivci, takže ti samozřejmě se ptají, my jim odpovídáme, říkáme, ten stav zatím je setrvalý, takže čekáme, až ano, se na Vladimír probudí. Takže tolik. Já teď přejdu na témata, o kterých jsme se bavili s panem Noveským. Ono, co máme před krajskými volbami. A pane Noveský, já mám takový pocit, že teď se moc nemluví o nepříjemných věcech, protože koncem měsíce nás čekají volby a samozřejmě to nepříjemné se zatajuje. Říkají se jenom polopravdy, ale to, co nás čeká, evidentně, to bude docela dost všechny škrtit. Nejenom lidi, ale i podniky. Ale o tom se zatím nemluví, protože je potřeba, aby na těch krajích se dostala k lizu zase ta stará mafie, která se tam usídlila, ono se to tam vždycky trochu přeleje, ale ty ekonomické vazby tam zůstávají zachovány. Takže o to jde, aby ta pětikolka, anebo možná i ANO, které tam také bylo, anebo je, a v mnoha případech se zapojilo právě tady do těch různých ekonomických vazeb. Takže je potřeba trochu s tím zamávat a udělat tam změnu k lepšímu, protože na kraji jsou obrovské peníze. A konec konců i ty témata s tím souvisí. Takže já, tak jak jsme se již domluvili, moc se nemluví o firmě Net4Gas, kterou stát koupil a která byla silně předlužena. Zatímco my prodáváme
oddlužené banky, tak nakupujeme firmy, které jsou zadlužené nebo dokonce předlužené. Jak je to, pane Noveský? Jak vy to vidíte? No, já bych začal možná, paní Soňo, navázal bych na to, co jste řekla o těch volbách. Oni ty volby samozřejmě znamenají, že se nesmějí ventilovat, nesmějí se ventilovat ty nepříjemné věci a dokonce to jde tak daleko, že tím, že vyběhla informace, že vláda se potichu snažila schválit ty povolenky, které vlastně prosadila vláda, když vedla Evropskou unii na podzim 2022, jo, kdy bylo předsednictví České republiky, tak tehdy vláda prosadila právě ty šílený, nesmyslný povolenky na pohonné hmoty, na rodinný domky, prostě na obydlí a tak dále, a tak dále. A sama se toho teď zalekla, když to měla schválit, jo, a tím, že se to dostalo na povrch, tím, že o tom lidé začali mluvit, protože ty odhady dělají nějakých 10 až 15 korun na liter například, což teda šíleným způsobem asi spustí zase znova inflaci šílenou. A samozřejmě se to promítne do všeho. Že? Pohonné hmoty se promítnou úplně do všeho. Tak jako energie. To se prostě pořád promítá do všeho. Mm-hmm. Jo? S tím teda, že samozřejmě vláda teďka cuklá, jo? Takže emisní povolenky pro domácnosti, které ale vláda tím, že je schválila v roce 2022, tak je to pro nás závazný, tak teďka to nechá na volby, až budou v roce 2025 ty parlamentní volby, tak to nechá na tu novou vládu. Protože tam jsou dvě varianty. Že? Jedna varianta je, že tahle ta vláda už nebude dál likvidovat Českou republiku. A druhá varianta je ta, že se podaří díky korespondenčním volbám a těmto dalším podvodům, jo, se podaří, že vláda se udrží, tahle ta. Jo, ona se tomu, správně se tomu říká dozimetrická kampelička, jo. Takže dozimetrická kampelička se udrží, no a pak tím pádem už tady bude taková totalita, že to klidně schválejí, jo, a řeknou, přišlo to z Unie a v Unii se to schválilo, což mají pravdu, to je v Unii se to schválilo pod jejich vedením, teda zapomínají říct, jo. Víte, já pořád vidím ten záběr, když paní von Leinová vlastně blahopřála Petru Fialovi za to, jak se mu právě perfektně podařilo prosadit ten Fit for 55, jo, kde vlastně právě se prosadili tyhle ty nesmyšlené nesmysly jako povolenky na pohonné hmoty, povolenky na dom, na bydlení a tyhle ty věci. Jo. Takže já osobně jsem přesvědčený, že ta vláda teďka teda trošku cukrá, takže teďka říká, že se zastropujou na úrovni 45 euro povolenky a z toho vyplyne, že benzin a nafta se zdraží jenom o plus 3 kačky na litr. Jenom, jo. Ale 45 euro, já si myslím, že ty spekulanti, protože povolenka není nic jiného než spekulativní nástroj. To je něco podobného jako akcie, nebo prostě něco takové, prostě jenom finanční spekulativní nástroj. To vůbec nesouvisí s ekologií, nikdy to nesouviselo, když se to tak deklarovalo. Povolenka je prostě normálně spekulativní nástroj. Takže podle mých názorů klidně ta povolenka vyleze zase na těch 100 euro, jako už byla, nebo ještě více. Jo? Takže to, že nás dneska někdo uklidňuje, že to zastropuje a že to bude jenom plus cikačky, jo, tak to je prostě podle mýho názoru jenom to, aby se zavřelo lidem ústa, aby teďka lidi nezačali prostě už se ozývat a aby lidi prostě volili ty, co jsou takový jako hezký a co hezky dělají, vysílají signály pozitivní a tak dále. Tam jeden z mála, který vysílá negativní signály, to znamená, že lidem říká, co bude, ano. Jo, protože to se jedná i o energetické štítky na barácích, jo, prostě o všechny, to je totiž takový komplex věcí, že kdyby to lidi věděli, tak by asi vytáhli vidle, jako to dělali sedláci kdysi dávno a táhli by na vrchnost, jo, protože, no a teďka pan Štěpán, jo, se svým hnutím Jasán pořádají demonstraci 7.9. ve 14 hodin na Letné. Ano. Já to můžu propagovat, protože určitě. Já tam bohužel nevystupuju. Já tam nevystupuju, protože já jsem někde úplně jinde, protože mě to Váďa řekl dost pozdě a už jsem tam prostě nemohl ten program změnit. Já jsem úplně mimo. To znamená, tam se bude povídat a je to opravdu poslední zvonění.
a bude tam vystupovat profesor Turánek, inženýr Jandejsek, inženýr Štěpán, doktor Naxera, inženýr architekt Urban, jo. Bude ano. to moderovat Petr Burešů a promluví tam i nějací kandidáti do Senátu a tak. A je to opravdu prostě, budou se tam řešit všechny tyhle ty dopady. Jo. To je dobře. No, ale to je potřeba totiž lidem říkat. Aby lidi věděli. Aby lidi věděli. To, že to dneska někdo schová, že až po volbách se to zase vytáhne, tak to si myslím, že jako je potřeba fakt to říkat tak, jak se věci mají. A takhle to vnímám. Určitě. A teď k tomu dotazu konkrétnímu. Net for gas. Ano. Víte, já jsem říkal, že prodej tyhletý plynový infrastruktury, stejně jako elektrický infrastruktury, stejně jako vodárenský infrastruktury, je v podstatě ohrožení bezpečnosti státu, ať už z hlediska energetického, či z hlediska toho vodárenského, protože to jsou všechno základní prostředky, kde je vždycky přirozený monopol a kde prostě, když je ten přirozený monopol, tak ten se musí šíleně hlídat a hlavně stát by si ho měl držet. Ano, souhlas, stát to pustil. Souhlas. Stát to bohužel pustil úplně bezuzdně. A ku podivu teda za to nemůže teďka Fialova vláda, i když za to můžou samozřejmě ODSáci si to takhle dělali a nejenom ODSáci, bohužel i socani u toho byli. A tam je prostě ten problém, že teď se to nějakým způsobem kupuje zpátky. Já jsem pro, aby se to kupovalo. Já třeba jsem tomu fandil, aby se koupili zásobníky. Ano. Ale aby se dali do státních hmotných rezerv, aby se ten plyn, který v nich je, dal do státních hmotných rezerv a ten by vyrovnával, protože ty zásobníky mají normálně kolem 3 miliard kapacitu a my dneska jsme klesli, my dneska už máme jenom 7 miliard spotřebu ročně. Jo? To znamená, to je téměř půlka naší spotřeby, která je v těch zásobnících. Jo? To znamená, já jsem říkal, ano, kupme to, ale dejme to do státních hmotných rezerv, jo? A ne, aby to šlo pod Čepsku. Jo? Česká přenosová. Ano, ano. Zrovna tak jako Netforgas, který jste vzpomínala, tak tam je ještě situace mnohem horší. To jsem říkal taky, kupme to. To je bývalý transitní plynovod, kterým vlastně se přepravovalo ročně až kolem 80 miliard kubíků plynu do Rakouska, do Německa západního a Německa východního od roku 72. Od roku 72 to takhle fungovalo. Jo? A my jsme díky tomu prostě se u nás rozvíjel průmysl plynofikace. I v Německu se rozvíjel, v západním i východním se rozvíjel průmysl plynofikace, všechno. Takže, ale vzhledem k tomu, že ta společnost je vytunelovaná těžce, jo, že je tam dluh něco přes 20 miliard, jo, možná nějakých, ano, už asi 32 nebo kolik, jo, přesně. Tak já jsem přes 32 zhruba, je tam nějaký dluh a Bůh ví, co tam ještě kde vyplave. Tak já jsem říkal, ano, koupit, ale koupit to za minus 20 miliard. To znamená, aby nám ty vlastníci, kteří to vytunelovali, doplatili 20 miliard a tím pádem by Česká republika zaplatila těm věřitelům nějakých 10-12 miliard, jo? Což by, a to by tak odpovídalo. Někteří finanční experti se drželi za hlavu, že to počítám takové přes palec, a já říkám, já jsem technik, já nejsem finanční ekonom, já to prostě počítám normálně přes hlavu, tak jak opravdu by to mělo mít logiku. Jasně. Jo? A ne, že to koupíme za nesmyslnou cenu nějakých asi tuším kolem, nějakých 8 miliard tuším, nebo a ještě k tomu budeme doplácet ty šílený dluhy, jo, budeme vyplácet. Jo? Ano, já a to jsem... jsou různý penzijní fondy, jo? Takže ano, to je jako na nečeský, teda, kdyby to byly český penzijní fondy, abych řekl bon, tak to dostanou čeští penzisté, ale takhle my sponzorujeme penzisty v Kanadě, jestli se nepletu, a v Německu. Tak my jsme vždycky granti. No. No dobře, ale víte, tady, Martine, tady já bych vždycky řekl, jako já uznávám charitu, když ji někdo dává ze svého, jako třeba Babiš, který fakt dává ze svého tu charitu, já Babiše nemusím, ale na druhou stranu zase si to řekněme a to řeknu s bolševickou otevřeností, protože jsem vždycky byl bezpartijní a tím jsem ty bolševiky strašně štval, když jsem říkal soudruzi s bolševickou otevřeností, si tady řekněme, tak ze mě byli na metvici, ale museli mě tolerovat, protože jsem byl odborník, že jo, potřebovali mě. Takže Babiš, ten všechny ty věci platí opravdu ze svýho a on, pokud vím, tak i ten plat toho, já nevím, premiéra, případně i ten, co dostává ve sněmovně, tak to vždycky všechno dává na charitu. Ano, to je pravda. Takže jsme když někdo dělá granda, ale ať to dělá
Teď jsem málem použil cizí slovo. Fuj. To jsem musel škrtat až po 10. hodině. Ale ať to, tak řeknu jinak, ať to pro Boha dělá ze svýho, mm-hmm. a ne z našeho. Jasně. Oni... No, když někdo chce dávat někam nějakých 20 milionů, tam je nějaký ministr zahraničních věcí, které není ani zahraniční, a řekne, že tamhle se někam dá 20 milionů. Ano, ať to tam dá, ať to tam dá ze svých, ať už ušetřených, či nakradených, či jiných peněz. Ale ne, ne z našeho, ne ze státního rozpočtu, na který my se skládáme všichni. Jo? Ano, ale ty dopady, že to teda stát koupil, tady tu firmu, oni tam dokonce si ještě vypláceli nějaké dividendy, právě tady ty vlastníci. No, právě to byl zločin, to byl podobný zločin, jako udělal tehdy, jako udělal ten, jako udělal, ježiši, teď mě vypadalo jméno, na Ostravsku. Jo. Bakala, jako ano, Bakala udělal ano. Na Ostravsku, že si tam půjčili peníze a z těch půjčených peněz si vypláceli dividendy a takové věci. Jo. Prostě půjčit si peníze a vyplácet z toho dividendy, to je prostě prsárně. No, ale to našim novinářům nevadí, že Bakalovi média, to je v pořádku. Ale no to nejsou, Martine, psy hlídací, ano, to je demokracie. Že? Ty hlídají zájmy právě takových globalistických hráčů, protože Bakala to jako je globalistický hráč. Víte, já vím, ale víte, to je těžký. Paní Soně, tady je to těžký, já ty lidi chápu a to je právě ten systém. Podívejte se, za takzvaného totáče většina lidí neměla žádný dluhy. Lidi si prostě nepůjčovali, jo? Lidi šetřili a pak si koupili. Jo? Přišel jsem takzvaná demokracie, ne takové, abych nalhal. V 90. tady opravdu demokracie byla. Jo. To se v podstatě zlomilo až někdy kolem roku 2000, kdy se začala tady vracet totalita, jo? Kdy prostě soudruzi řekli a dost bylo demokracie, vracíme se ke zvyklostem před rokem 89, jo? Teď už máme i toho hlavního cenzora, on teda se jmenuje strategický komunikátor, nebo tak nějak, nebo strategický ano. dezinformátor, já nevím, no, to spíš. Jo, takže to máme všechno. Ale vemte si to. Lidi se naučili si kupovat normálně. Jo? Když dříve tady byly v podstatě jenom debetní karty. Když byla karta, moc jich nebylo, a když byla karta, byla debetní. To znamená, mohl si člověk koupit to, co měl na tom účtě. Víc ho ta karta nepustila. Nepustila ho do mínusu. Ano. Dneska vám všude dají kreditní karty, vnucujou vám je, abyste se prostě zadlužovali. Dříve lidi dostávali byty, když někam jistě. Člověk nastoupil, tak dostal byt normálně od té fabriky, ano. od státu, prostě dostal byt. Dneska si na to všechno lidi berou hypotéky. A teď si vemte, ty lidi jsou vázaný, to je vlastně bič. Tím pádem to je vlastně oboje, který má i ty novináři ho mají, rozumíte? I ty novináři jsou jenom lidi a jsou zadlužený a děsejí se toho, že když napíšou pravdu, takže ten vlastník těch novin vyhodí. No jasně. Tím pádem on přijde, on nebude, rozumíte, on nebude moc splácet hypotéku, nebude moc splácet ty kreditní karty, co má, a prostě přijde o všechno. Mm. Rozumíte? Takže já tomu říkám Damoklův meč. No, který nad každým vlastně člověkem, který je zadlužený, tak visí. Já když jsem řešil dlouhodobou nezaměstnanost na Ostravsku Mostecku, to byl opravdu zajímavý projekt. Jo, tehdy to vymysleli zrovna na přelomu, když tam skončil Škromach jako ministr a začínal jako ministr Nečas, tehdy práce a sociálních věcí. Tak tehdy vymysleli tenhle ten projekt, jo, který byl kofinancovaný z Evropské unie. A tenhle ten projekt právě řešil dlouhodobou nezaměstnanost na Mostecku a Ostravsku. My víme, že na Mostecku a Ostravsku nikdy problém s nezaměstnaností, s tmavočechama a s dalšíma věcmi nikdy nebyl, že jo? Ano. Takže to vždycky byly takové ty oblasti úplně pohodové, kde je to. Takže když jsme řešili tenhle ten projekt, tak já jsem právě do toho šel zhluboka, protože já jsem to nikdy předtím nedělal. Já jsem si jenom odskočil z energetiky, protože jsem nechtěl být u toho, když se dělal ten unbundling, ten zločin rozdělení vlastně na ty dílčí celky a oddělení těch vlastně přirozeně funkčních celků. Jo? Násilný rozdělení, který nařídila Unie. To ku podivu nevymysleli naši papáši, jo? Ale to opravdu vymyslela Unie Evropská, jo? Tenhle ten zločin unbundling. Jo? Ano, ano.
No a to se dělalo v roce 2007, 2008 a to já jsem právě řešil, tak já jsem si odskočil z energetiky, říkám, u tohohle nechci být, jo, protože já tu energetiku, když člověk staví léta, budujete plynárny, jo, léta stavíte plynovody, léta stavíte zásobníky, jo, prostě já opravdu v tom děláte. A vidíte ty obrovské výsledky a když potom vidíte, jak to někdo násilně začne rozbíjet, tak ano. To je prostě buď to k steku nebo k pláči. Ano, to je moc tak jako organismus, když mu useknete končetiny. Přesně tak, a budete říkat, to je dobrý, tak oni se navzájem domluvějí nějak, že jo? Ta pravá ruka s tou levou rukou, zvlášť když jsou useknutý, tak se domluvějí úplně nejlíp, že jo? Jo, takže já jsem tehdy odskočil a dělal jsem tam tehdy právě ten projekt. Ano. Ten projekt měl obrovský úspěch. My jsme tam zaměstnali opravdu ty lidi, kteří jsme zaměstnat měli, ale opravdu do existujících pozic, nikoliv nějaký uměle vytvořený místa, jak je ta politika zaměstnanosti, kde se vytváří uměle vytvářený dotovaný místa, protože ty dotace, to je prasárna, já jsem nikdy to nechtěl a nikdy jsem do toho nešel, do dotací. Jo? Takže tam nebyla dotace žádná, no ale přitom jsem právě zjistil, že vlastně ty lidi, kteří jsou nezaměstnaní, a mají na sobě exekuce, takže jsou vlastně nepoužitelný, protože dneska je to trošičku pro ně lepší, ale tehdy to bylo zoufalý, protože tehdy oni někam nastoupili a ten exekutor hnedka vlítnul, sebral mu všechno z účtu a ten člověk už se pak nedostal, neměl peníze ani na to, aby zajel do práce. No, tak. Neměl šanci prostě. No, takže ty lidi vlastně byli úplně nepoužitelný, takže já jsem tehdy začal právě učit finanční gramotnost, no a to jste měli vidět, jak jsem si naběh na banky, jo? Protože banky, který cpají obrovský peníze právě, ať si lidi půjčujou a kreditní karty a všichni tyhle ty. A my jsme je učili šetřit. To, co bylo za první republiky normální, za první republiky, prostě československá prosperita byla postavená na tom, že lidi pracovali a šetřili. Opravdu, jo. A na tom byla postavená prosperita Československé republiky. My jsme byli velmoc, my jsme byli, tuším, před druhou světovou válkou jsme byli, já nevím, na sedmém místě. Na sedmém místě, ano. Myslím, že na sedmém místě. Sedma nejprůmyslovější. Jako mezi těma nejsilnějšíma, nejprůmyslovějšíma státama světa. Celého světa. Ano, je to ne tak. Ne Evropy, celého světa. Jo? My jsme se řadili víceméně po bok takovým malinkým státům, jako jsou Spojené státy americký třeba, že jo? Koruna jako měla váhu. Koruna byla lepší než švýcarský frank dokonce. Já bych jenom pro dokreslení řekla, že když dědeček, pradědeček, který Martinův jel v létě, to se jezdilo do Itálie na Lido, tak když tam platil, měl tam platit lirama, tak ho prosili, aby platil českýma korunama. Takže jenom tak na dokreslení. Já bych to je pravda, to vím. No. Samozřejmě za té první republiky byly velký sociální rozdíly, že jo? To je něco jiného. No. Teď taky jsou pořád. Teď jsou ještě větší. No, bohužel, no. Nůžky se rozevírají samozřejmě, takže jako ty rozdíly tam jsou a budou čím dál větší, jako jde to tempem, že tady opravdu ta nižší střední třída, tak jsou velmi byti a prostě ta životní úroveň jim klesá. Stačí sotva prostě zaplatit ty náklady a v podstatě, když vyjdou, tak jsou rádi a rozhodně už pak neušetří žádné peníze. Je to takový bič. Když to řeknu jednou větou, tato vláda jim ukradla třetinu jejich úspor. Ano. No, to je bohužel fakt. A vypadá to, že inflace se nezastaví nebo nespomalí, abych tak spíš řekla, ale že je to tady... Inflace stejně nic neřeší, paní Soně, protože ty ceny jsou tak šíleně vysoký. Inflace, to je vlastně vždycky jenom rozdíl mezi tím, okolik zase ta cena povyroste vejš. Ale to není třeba, tak to srovnejme s cenama v roce 2021. Když to srovnáme s cenama v roce 2021, tak přesně vidíme, o kolik ta inflace znehodnotila ty úspory a znehodnotila přesně vlastně všechno. A je to ta třetina. Ano, je to třetina. Jo? A za to nemůže Babiš teda při vší úctě. Když se podíváte, teďka vyběhl celkový dluh, protože si vemte, že teďka, když je ten nový návrh státního rozpočtu šílený, tak my tady teďka v době, kdy tady oficiálně vláda vyhlašuje, jak to všechno funguje, jak to všechno jde, tak normálně má asi kolik 231 miliard zase dluhu jako další navýšení. Ano. A kam se hrabe Babiš? A přitom Babiš tam měl to, Babiš tam přitom měl covid, že jo? Kdy teda mě mezi, že on podlehnul tomu taky a ty jeho hoši, někteří
si teda jako přitom možná trošku i pomohli finančně přes ty různý vakcíny a takovýhle věci, což mě štve, ale to, ne, to samozřejmě byli ODSáci, v tom měli všichni tehdy. Jeli jsou všichni. No, bohužel, jo. Ale prostě tehdy byla tahle ta doba a bylo to všude v Evropě, jenomže ta Evropa se srovnala a my jdem pořád houp a houp. Mně to připadá, jako když máme šíleného kapitána ponorky, který prostě si řekl, že chce dosáhnout na Mariánského příkopu. No, já myslím, že to není jenom pocit, ale ono to tak skutečně je. Ta realita je teda strašná. Je to strašný a co je horší, že vlastně ten člověk, který za to zodpovídá, předseda vlády, tak mně to přijde, že si to vůbec ani neuvědomuje, že není schopen se bavit o problému. On použije pár floskulí a to je všechno, žádné argumenty. To je člověk bez argumentů. Paní Soňo, víte, on je to těžký, když v té vládě není jediný ekonom, není jediný energetik, když v té vládě nejsou odborníci, tak on je to opravdu strašně těžký. To má pravdu Váďa Štěpánů, že prostě, já vám to říká, kdo nepřijde 7.9. na Letnou a nepůjde k senátním a krajským volbám, volí tuto vládu a Green Deal. Jo, on to říká, jo. A prostě to jako opravdu, lidi musí být informovaní, jenomže kolik lidí je informovaný. Podívejte se, lidi si berou druhý zaměstnání, aby vůbec přežili, že jo. Jo, lidi prostě jdou z práce do práce, jo. Pak teda zoufale, když večer padnou, že jo, tak si dají, nějaký jídlo, nějaký pivo třeba a koukají na televizi, kde jim vymyjou mozek ještě, kde jim ukazují, jak je to vlastně všechno super. A jak by to mohlo být horší, ještě tam ukážou nějaký snímky od někať jinde, jak prostě jinde se ty lidi vraždí a podřezávají, že u nás je to vlastně v pohodě, tak co vlastně chceme. No, tam je ten paradox, že oni třeba řeknou, no já politiku neřeším, já jsem furt v práci. No, to je no, ten průšvih. A pak jde do té hospody a tam prostě ty chlapy. Ale, už, jako... ale nechodí už ani, když si vemte, kolik malých hospod na tom i ve vesnicích a v malých městech, kolik zkrachovalo hospod malých. Jo? No to určitě, tak ano, máte pravdu, většinou to končí u té televize, u toho novodobího oltáře. A tam v podstatě, já nevím, jestli ty lidi jsou možná i podvědomně, no, že se ani nesoustředí, že vlastně si to nesrovnají, nemají žádné další informace a ono také je to pohodlné, že jo. A... No to říkal předchůdce toho našeho hlavního komunikátora, že jo, to byl nějaký doktor Goebbels, no, který ano. Říkal, že stokrát opakovaná, ale se stává pravdou. A nebo oni, prostě oni jedou pořád stejnou to, nakonec používají to bolševici, že jo, taky používají to dneska tyhle ty. Ono se to prostě pořád používá a pořád se to omílá. Je to tak, že když se podíváme do historie, tak to v mnohem připomíná i praktiky právě, které byly v Německu před druhou světovou válkou. Velmi mi to ta doba, ta dekadence, která tady je v umění, tak tomu je to velice blízko. No a 50. léta u nás. A 50. léta to byla doba, taková doba když temna. Když se aspoň stavělo, když se, víte, byla to šílená doba, jako ano. Ty mladí, to byly přesně ty mladí, kteří dneska chodí demonstrovat. Ano, ty svazáci. Ano. Jo, ty svazáci, jo. Tak tehdy byli ty svazáci, že jo, kteří tehdy a stejně podobní lidi nebo jejich děti chodili dneska, že jo, ty kteří chodili tehdy, pověste Miladu Horákovou, že jo, tak ty dneska chodí zase demonstrovat, jo, a já nevím, i v Německu proti AFD a já nevím, prostě u nás teda proti demokracii, že jo. Jo, takže to je ten obrovský problém tady, jo. Já politiku neřeším, ale tohle bohužel teda fakt bolestně vnímám, jo, protože já v 50. letech jsem se narodil, takže já jsem to tu hruzu úplně nezažil a rodiče mi o tom přesně povídali a prarodiče, takže člověk přesně ví, jak to fungovalo. Ale na druhou stranu se stavělo tehdy. Vemte si, že tehdy se opravdu stavělo. To, co se dneska, do dneška ještě nepodařilo rozkrást přes úsilí všech vlád, které tady byly, jo, tak to vlastně se všechno postavilo. To se postavilo, stavěly se přehrady, stavěly se elektrárny, stavěly se hutě, jo, stavěly se podzemní zásobníky, to je moje záležitost, to je moje specialita.
Jo? Stavila se Čepska, jo? Prostě, jo? Česká přenosová. Jo? Po roce 72 se dělala obrovská plynofikace. To se dělá až po roce 72, když se spojovoznil transitní plynovod. Jo? Ta spojnice vlastně mezi tehdy Sovětským svazem, že jo, přes Ukrajinu do na Slovensko a přes Čechy dál do Německa, východního, západního, jo, a do Rakouska. Takže to všechno se stavilo a budovalo. Co se dneska postavilo a vybudovalo. Teď se na to podívejte a dneska to je zoufalost. Já bych se ještě podívala do těch 50. let, kdy opravdu se lidé báli, protože byly politické procesy, protože se popravovalo. A takže v těch lidech byl velký strach, ale zároveň, jak jste říkal, budovalo se a lidé měli naději na lepší zítřek. Takže oni měli budoucnost. Víte co, já jsem byla hodně malá holka a tak jako můžu říkat jenom ten dojem, jaký jsem měla, a když jsem, jako jsme mluvili nahlas jako děti, tak naši vždycky nás napomínali, buďte sticha, jo? Prostě i stěny, i zdi mají uši. Takže fakt to bylo hodně, hodně napínavý, nehledě na to, že bratr mojí maminky odjel do Anglie a ona se s ním ještě setkala, myslím, to bylo někdy začátkem 50. roku, kdy přijel. A můžu vám říct, že měli strach, měli skutečně, jo, velký strach. Že... Ale dneska už taky, paní Sonori, dneska je to, to je, ano. Dneska už to tak zase začíná. Ne, tohle ve škole, prosím tě, neříkej. Paní učitelka nám říká, že existuje 70 pohlaví. Co je to za blbost? No, jsou dvě, že jo? A prosím tě, neříkej to ve škole, protože budeš mít problém. Stačí tady... Doma se říká něco jiného, než se to říká tak ve jako škole. V totalitě. Jak? Každý, přesně, to je, no. Ano. Prostě to je typický znak. Ale ono stačí říct tady něco, že jo, a hned tady máte, že jo, tu direkci, hned, jo, ty kontroly. My jsme to tady zažili, ty různé takové ty dodávky černé, že jo, si tady místní profousové hráli na mafiány a tak dále, vys Vladimír a tak dále. Takže jako stačí říct nějaké zakázané věty, vyvěsit nějaké nepatřičné vlajky a už je tady máte prostě do půl hodiny a už se to řeší. Tak my jsme jako například prošli. Českou vlajku, že jo? Český národní symbol. Ano. Jo, když jsem slyšel, že to používají fašisti a nacionalisti a že to vlastně je to, a že je potřeba vyvěsit tálem ukrajinskou vlajku, tak na mě šli majakoty, jo, když člověk slyší tyhle ty protistátní řeči, jo. A to, když to říkají členové vlády a jiní zločinci, jo, takže to je fakt šílený. Je to taková ideologie násilí, podívejme se, kde končí, třeba na Slovensku, pokus o vraždu, atentát na Fica, no tak to je ta ideologie, o které teď jste mluvil. Přesně, protože oni vyhecovali ty lidi a pořád říkali Fico zločinec, mu je potřeba ho odstranit, že až prostě nějaký psychopat to udělal, že jo. A štěstí to nedopadlo, ten Fico měl teda víc štěstí, než jako to opravdu byl zázrak. Ale to zlo v těch lidech je, a teď jsem se dočetla, pan Blaha, že europoslanec, šel, má malé děti, s kočárkem, šel někde na procházku a oni ho tam před těma dětma začali urážet, nadávat mu, zprostě něco hroznýho, to je opravdu, říkám, to je... Paní Soňo, ale to ještě dobrý, to ještě, když si vezmete, že nacisti v Německu teďka, ty neonacisti v Německu napadají to AFD, ano. Fyzicky, když tam opravdu jsou fyzicky napadání, jo, to AFD, jo, což je Alternativa für Deutschland, jo, čili v podstatě národní strana, že jo, ano. Která opravdu jako... Já nevím, Německo, kolik přesně jich bylo, Německo. Ale je to hodně poslanců zprávy z AFD, kteří byli napadeni. No přesně tak. Jo, a vážně, jo, protože tam někdy šlo i fakt můj život. Jo. No a víte co, já vám řeknu příklad, já jsem dneska sdílel článek z Parlamentních listů, kde byl rozhovor Parlamentních listů s poslancem Poslanecké sněmovny České republiky.
s místopředsedou, tuším, Brně bezpečnostního výboru, myslím, že to byl Brně bezpečnostní výbor, místopředseda. A ten článek pojednával o, právě o našem hlavním vládním dezinformátorovi, teda pardon, nebo jak oni mu říkají nějak informátor nebo něco takového, to je jedno prostě o tom je tom člověku. Dozimetr. Ne, ale to je... Dozimetr to je stále. To je pan Fontín, ne? No, tohle je strategický komunikátor. Strategický komunikátor, jo? Takže já jsem ten článek sdílel bez jakýhokoliv komentáře. Hmm. To jsem říkal, je to poslanec, jo? Je to takové vážená osoba. Co myslíte, že soudruzi na Facebooku udělali? Hnedka ho vymazali. A hnedka. No ale... No, takže jako oni prostě evidentně už neuznávají tyhle ty neobolševici, už neuznávají ani poslance parlamentu České republiky. Hmm. A podotýkám, že ten člověk není ani, kdyby řekl, on je tam z toho SPD a to víte, to SPD, to je závadný, jo, to je závadný, protože oni nešířejí správný narrativy, jo, ale to byl poslanec za ANO, jo, vlastně vítěze voleb, jo, v roce 21, když oni vyhráli v roce 21 volby, jako ta strana, to mě jako strana nejvíc, je to pálka, samozřejmě, jo, ano. To je ten výsměch, jo, toho. A to je opravdu to šílenost, když si to člověk uvědomí tyhle dopady, tak z toho právě začíná jít hlka, jo, protože to opravdu, jako když tam nepustí třeba Honzu Schneidera, jo, který je na to zvyklý, že jo, protože za komunistů seděl a komunistů byl perzekvovaný, že jo, takže on je zvyklý, že ho teďka znova perzekujou, že jo, protože on vždycky říká pravdu a pravda prostě teďka zase se nesmí říkat, jo. Takže když prostě vymažou Honzu Schneider, tak to pochopím, jo? Chartistu. No, to je stejný v podstatě jako Vladimír. Já bych k tomu panu Foltinovi řekl, on se totiž opírá o jednu věc. Vy si stěžujete, protože vás zblbnul tam ten z toho Ruska, ten nebudeme říkat, kdo to je, a taky si stěžujete proto, protože jste chudý, nemáte ty peníze. Ale já znám spoustu lidí, kteří mají daleko vyšší platy než nějaký pan Fiala, a kritizují vládu také. Spousta podnikatelů, kteří mají i velké e-shopy, schopných, tak se prostě bojují proti Green Dealu, bojují proti, já nevím, vlastně té nucené elektromobilitě, proti těmhletěm nešpanům, kritizují vládu. A to nejsou lidé, kteří by byli napojeni na Rusko a nejsou to lidé, kteří by neměli peníze. Ty mají těch peněz daleko víc, než tyhle ty, co tam sedí, že jo, ve Strakovce a klepou se, aby si teda stačili rychle nakrás, než skončí to volební období. Takže pane Foltine, tady asi něco nehraje, no ale prostě ono se to tak hodí, jo, oni mu to tak vypracovali, tak on to tak opakuje, protože ty seznamáci, ty na těch seznam zprávách, tak ty samozřejmě tomu věří, že jo. No ne, to se, Martine, je to bohužel, je to prostě guma. Jo, ano, to se na mě, je to tak. Tak říkali, já jsem byl u PT Páku, takže my jsme tam taky měli gumy, jo, protože to byli ty furtiáci takzvaný, že jo, ty důstojníci z povolání. Jo, takže je to prostě guma a ten musí poslouchat rozkazy, rozumíte? On dostane rozkaz a prostě on jde a spení ho. Ale on tomu věří. To je otázka. Já bych mu do svědomí nešel. A zase já, co jsem slyšel od některých lidí, kteří ho znají osobně, tak on není úplně hloupý. Takže podle mě, já si myslím, že on prostě spení rozkaz, dostane rozkaz říct ano. Nasypáno. Osvobodilo nás nacistický Německo od Ruska, jo, od komunistického Ruska, tak on to klidně řekne, že jo. No samozřejmě, se to očekává, od něj dostane zaplaceno. Vždyť si vzpomeňme, že náš pan prezident, tenhle ten novej teďka, vždyť si vzpomeňte, jak on se přiznal, že má ty nacistický předky, protože přece kde to bylo? To bylo buď to bylo v Lidicích, nebo to bylo v Terezíně, jak říkal, že si musíme právě... V Terezíně, to bylo. To mě úplně vyděsilo, když řekl, že jako se musíme kázat, v podstatě něco, jako že se musíme kázat zločiny našich předků. No, takže on se tím vlastně přihlásil k nacistickým předkům, jo, což mě teda úplně vyděsilo, jo, protože pokud já vím, tak on je komunista kovanej, a jeho rodiče byli taky kovaný komunisti, jo? Tak on řekl něco, co mu napsali, co on se nadrnčel, on si to tam odříká a on dělá ostudu, ale zase jako,
107 je 107, prostě on si na nic nešáhne. No. To tak, a no. Teď prohlásil... Tak má mít aspoň chytrý lidi kolem sebe, který by mu prostě... No, aspoň teďka se nemluvil o tom Eru, že u toho rozhlasu nešťastného. No, a teď ještě prohlásil, že směrem k Babišovi, že pakliže vyhraje volby, tak to ještě není záruka toho, že bude pověřen tím, aby sestavil vládu a aby usedl na premiérském křesle. Takže to nás ještě čekají pěkné věci, kdy byť je to teda takovým jako takovou zvyklostí, že se vždycky pověří vlastně líde vítěz voleb, aby sestavil vládu, tak to vůbec nemusí být právě tady u nás, díky tomu, kdo tam sedí, tak to vůbec prostě nemusí platit. Tyto zvyklosti nebudou brány už potaz. To je šílený. Víte, a čeho já se děsím, spíš když uvidějí zase, že ten Babiš má našlápnout to, což asi má, tak aby nám ho neodstřelili, soudruzili. Liberální demokrati, jo, tak jako se pokusili odstřelit Fica, jako se pokusili odstřelit Trumpa, že jo, a tak dále. Moc jim vadí. Tam je opravdu otázka, aby náhodou to nedopadlo blbě. A z toho já mám trošku ztrátu. Doufám, že má Babiš dostatečnou ochranku, která ho dokáže ochránit před těma zůdama. No, je to takové, je to mafie, že jo, děti, oni, to je jak s Mrázkem, jo. Odstřelí se nepohodlný člověk. No, vždycky se musí přerušit řetěz, bohužel. No. Já jsem se díval ještě, když jsme hovořili o tom schodku, jo, tak já jsem se právě stáhnul teďka, a to je oficiálně ze CNN Prima News, ano. Takže to není tak úplně dezinformační, když kvůli tomuhle možná budou zařazení mezi dezinformátory, jo, tak oni vydali vlastně, a je to zdrojem je Ministerstvo financí České republiky, což je docela zajímavý, jo, ale tak tam není teďka v celé ekonom, takže tam jako on neví, o čem je řeč, jo. Takže souhrnný schodek posledních tři vlád, nevím, jestli jste to viděli. No. Souhrnný. Víte, já jsem to jenom slyšela, ale... No. Takže Sobotkova vláda za rok 2014 až 2017, tam byl teda Babiš, že jo, ministr financí, tak si to držel, tak si tipněte, kolik dělal souhrnný schodek posledních za ty roky 2014 až 2017 dohromady. Já vám to řeknu, 85 miliard, jo? Ano. Babišova vláda, za 4 roky. No, 2014, 15, 16, 17, za 4, jo? Vždycky jsou to 4 roky, že jo? No, vždycky ne, někdy je to kratší, jo, ale tentokrát to byly 4, no. Mm-hmm. Babišova vláda, jo? Ano. 2018 až 2021, udělala celkový schodek 812 miliard. Ano. Jo, 812,7, jo, desetiny miliardy káče, 812, jo, což je v podstatě téměř desetkrát víc, jo. Ale tam byl ten covid byl a tam prostě tyhle ty šílenosti, jo. Fialova vláda 2022 až 2025, protože už se do toho zahrnuje nový rozpočet, jo, kde už je znám schodek. On může být daleko vyšší, jo? Nižší určitě nebude, ale může být daleko vyšší, tak celkově dělá 1131 miliard. Ano, rekord. Ano. No, čili absolutně nejhorší vůbec. Strašný. A to si vemte, že vlastně teďka není žádná krize. Oni povídají, že je válka na Ukrajině, ale ta válka je tam a ne tady. Jo? Oni povídají, že energetická krize žádná nebyla, protože my pořád ty elektřiny pořád ty vyvážíme, my tady žádnou krizi nemáme. To je jenom nás tady šponujou na cenách úmyslně, nesmyslně prostě a okradejí nás na cenách. A takhle se to zdůvodní. Já jenom takovou vsuvku. Vy říkáte, že my dneska nic nestavíme. Ano, máte pravdu. My nic nestavíme, žádné budovy, ale my hezky stavíme do řady ty náboje a ty tančíky a tyhle ty věci. No a možná vzdušné zámky nějak. Já si myslím, že to jsou sice obrovský náklady. Určitě je to mnohem víc, než okolik okradli důchodce, jo. Ve spojení teďka s tou další komorou parlamentu, která se jmenuje Ústavní soud. Ano, jo? Ano, je to tak. Tak že okradli důchodce, tak podle mě to sice bylo o něco víc, než okradli důchodce, jo, vynaloženo na tyhle ty tančíky a tak, ale upřímně řečeno, to nejsou ty hlavní sumy,
To prostě, tady prostě utíkají desítky, stovky miliard, jo, prostě a to je šílený, protože to je ten problém, protože říkám, krize tady není, nebyla a přitom, přitom my máme dluh jako v nejhorší krizi, jo, jako horší, jak kdyby tady byl covid na třetí, jo, jak kdyby tady prostě takové, protože vemte si, Babiš 812 miliard a oni 1131, rozumíte, to už prostě to je do nebe volající. A to někdo to bude muset zaplatit někdy. A je otázka, kdo a kdy a z čeho. Jo, protože aby pak nepřišli ty BlackRock a já nevím, tyhle ty různý nadnárodní americký, já nevím, jaký fondy, všelijaký, a neřekli tak. To je naše. Tady, takže my si bereme ČES, my si bereme Karlštejn, my si bereme tady všechny to, tak jako dneska už mají většinu pozemků na Ukrajině, že jo? Všechno aktivo. Když přece oni teďka si stěžovali, to bylo docela zajímavé, že si stěžovali ukrajinský vlády, tyhle ty investoři, aby Ukrajinci přestali pohřbívat ty svoje metví vojáky, protože oni tam jsou šílení ztráty. Jo, aby je přestali pohřbívat na té úrodné půdě, protože tím jako jim jako snižujou tu rozlohu té úrodné půdy, se kterou oni počítají, kterou oni už si buď to koupili, nebo koupějí. Naprosto skandální drzost. Strašný. Neuvěřitelný, ne? Neuvěřitelný, ne? No, tak oni si takhle velice levně si takhle skoupili vlastně Ukrajinu. Jo. No tak si vemte taky, že Američani to Ukrajině půjčujou ty peníze a my jim je v podstatě, pokud jim darujeme, anebo dokonce děláme učitele za nějaký nesmyslný půjčky. Přesně, my garantujeme. Jo, my garantujeme nesmyslný půjčky. Jo, přesně, úplně prostě nesmyslný státu, který není členem Evropské unie, který není ani členem NATO, prostě jenom kvůli tomu, že si tam amici vyřizují z Rusama účty. Jo. To je prostě ten problém. No, no, ten náš stát je naprostý propadák. Jako takhle zoufale se nechová nikdo. Aspoň. No, možná takhle. Nějaké... Ona ta Evropa se chová celá špatně. Bohužel, jo. Ty amici, ať je to, jak je to, ten Biden, to bylo tragédie. Jo. Pravda je ta, že i ten Biden, ale opravdu, že to vždycky dávali formou půjček a všechny ty obrovské sumy, které tam nasunovali tak, že ne, že by chodili ty prachy na Ukrajinu, ale oni to dávali americkým zbrojovkám, takže tím ty americké zbrojovky krásně jeli vlastně za tyhle ty peníze. Oni říkali, a to jsou peníze pro Ukrajinu, Ukrajina nám za to dluží, ale peníze dávali americkým zbrojovkám, takže jim to podporovalo národní hospodářství, že jo, ve Spojených státech. Samozřejmě, nové pracovní místa a tak dále. Přesně tak, teď si vemte, že tady u nás platíme šílený sumy za plyn a v Americe, já nevím, plyn stojí, já nevím, jednu šestinu, jednu pětinu toho, co stojí u nás. To je z toho elektřinu, když jsme se o tom bavili posledně. Ano, přesně tak, jak odcházejí No a jak chcete, aby konkuroval, když jedna firma v Americe, že jo, úplně stejná jako v Čechách, dokonce jsou tu spojitý nádoby, protože dělají stejné věci a je tam prostě nějaký majetkový propojení, tak ta firma ve státech kupuje jednu kilowatt hodinu za 90 halířů a česká, úplně stejná česká firma kupuje jednu kilowatt hodinu za 3,30 Kč. No, jak chcete konkurovat? No samozřejmě to nelze. To prostě nejde. Nelze a dokonce i se podívíme, i v Německu firmy odcházejí do Spojených států amerických, protože ty energie jsou v Německu také dražší a je to výhodnější vyrábět v tom, té Americe a Spojené státy americké na to bazírují, že oni si takhle vylepšují vlastně ten svůj ekonomický obraz na úkor Evropy. No a teďka budou mít problém, protože oni to měli postavený na dolaru, že jo? Ano. Dolar to byla opravdu petroměna, jo? Čili petro, jo? Za to se kupovalo země. Rezervní. A všechno. Ano. Jo? A teďka najednou vlastně už spousta států díky právě těm, že zabavili ty aktiva, tak ty státy si řekli, no tak dneska to zabavili, skupte se jim nelíbí, jo? Zabavili jim nějakým kolik desítek, stovek miliard dolarů, jo? Nějakých těch. Je to precedent. No, a zítra to zabaví i nám, protože se jim přestaneme líbit, protože my budeme podporovat, já nevím, tamhle třeba Palestince proti Izraelcům, takže nám to zabaví i taky. Ano, takže oni začínají přecházet na zlato ve velkým, jo, takže to je zajímavé, že teďka kupujou zlato
ze zlato, což nikdy nebývalo, tak hlavně teďka kupují zlato ty národní banky, jo. Ano. To je velmi zajímavé jako impuls, jo? To svědčí o tom a snaží se zbavovat, pokud vím, tak Čína se zbavila buď to třetiny nebo dvou třetin, teď si nejsem jistý, amerických dluhopisů se zbavila, jo? Protože pochopila, že je to cesta do pekel. Já si myslím, že teďka se obávám, aby ten konflikt na Ukrajině zase se nějak neeskaloval, samozřejmě náhodou, že jo? Že by Američani chtěli vykompenzovat to, že se přihlásilo Turecko do BRICSu. Ano, to je velice zajímavá informace a když se podíváme, tak já nevím, myslím, že asi 12 nebo 13 zemí se přihlásilo k BRICSu. V podstatě je to množství těch lidí je už větší v tom uskupení, uskupení jihu. Nejenom z hlediska... Halo, slyšíte mě? Ano, slyšíme dobře. Slyšíte mě? Je to spojení, halo. Ano. No, my se slyšíme dobře, já nevím, co se děje. Takže... Halo. Ano, ano. My vás, pane Noveský, slyšíme dobře. A co vy? Halo. Ano. Tak asi zkusíme vytočit pana Noveského znova po Skypeu. Ještě znova, protože se nám přerušilo spojení. Takže... Musíme to zkusit znovu a... Ne, to je v pořádku. Tak, výborně. Nám to vypadlo, asi jsme řekli nějaký špatný slovo. Nějaký slovo na indexu jste řekl, no, to je špatný. To Turecko asi opravdu někoho nepotěšilo. Klíčové myslím, slovo. Opravdu, no, nepotěšilo, no. To určitě. Takže kdyby tady byla česká vláda opět, tak by vlastně taky teoreticky mohla požádat o přístup do BRICSu a to by pro nás bylo úplně super, protože to je vlastně bez nějakých omezování a bez nějakých, já nevím, prostě nátlaku a bez nějakých to, že rohlíky mají být takový nebo makový a že banán má být zakřivený tak a tak, jo. Bez nesmyslu naprostej. Ale my jsme... Prostě to je bez konfliktní a bez vlastně diskriminačních podmínek, jo, které nám dneska Unie ve všem dává. Poměňme si teďka, jak jsme říkali, Fit for 55, jo, nebo ano. Green Deal, já tam říkám Black Deal, jo, tamhle je to fakt cesta k blackoutům, jo, takže spíš Black Deal. A navíc je to opravdu ekonomicky, energeticky a hlavně ekologicky závadný. Jo. Ten Green Deal je opravdu škodlivý životnímu prostředí. To je to hlavní. No, je to naprosto nesmyslná ideologie a jde tam jenom o peníze, ne o záchranu planety, to už vůbec ne, protože vidíme, jak stále se škodí, je to naprostý nesmysl. Dělají se takové nesmysly, že se dováží pomocí lodí LNG, nebo říkám to dobře, ano, GN, ano. LNG. No přesně, a jaké je znečištění moří, pomocí těch tankerů obrovských, že to je, dítě, to naprostý nesmysl. Na jedné straně se vyhodí do vzduchu Nord Stream a náš prezident 107 řekne, že vlastně pakli, že to udělali Ukrajinci, tak jako, že je to v pořádku, že na to měli nárok. On podporuje terorismus. On totiž víte, čím to je, ale to on samozřejmě, že podporuje terorismus, protože to dostává nařízeno. Ale to je tím, že totiž on nezná ty předpisy NATO. On tam sice nějakým způsobem něco dělal v tom NATO, nějaký takový ten čičmunda, ale on to nezná. On nezná ten článek 5, takže neví, že když Německo bylo napadeno, takže vlastně ty státy by mu měli, nemuseli, ono ten článek 5 neříká, že se musí, ale že by ty státy, členské státy na to by mu měli přijít na pomoc a zautočit na tu Ukrajinu, protože to je agresor, že jo, v tomto případě. Jenomže to asi nenastane, že jo. No samozřejmě, když vidíme, jak se chová obrana aliance, útočně, no tak samozřejmě, že tady si můžete vykládat, co chcete, jak chcete. Oni to berou, že to byl takový jako výchovný jako přes prsty tomu zlobivému Německu, že teda tohle to se nedělá a tím pádem se to takzvaně jako legalizuje a je to v pořádku. Říkám v uvozovkách. Německo má jeden problém, že jo? Německo má jeden problém, na který se zapomíná. Německo je vlastně od druhé světové války pořád obsazeno. Německo bylo od roku 45 obsazeno armádama spojenců, kdy Rusové to Německo pustili v tom 91. Myslím, odešli z Německa komplet.
Ano. Jo? Ale Američani tam komplet zůstali, přestože se říkalo právě, že odejdou a že vlastně, jo, navíc se říkalo, že když se zruší, a to říkal, pokud si nepletu, Václav Havel. Ano, to říkal, že vlastně se má samozřejmě zrušit, protože zřídilo se na to, že jo, někdy v roce, já nevím, 57 nebo tak nějak 59, teď nekec, ne, pardon, 47 nebo 49 se nějak zřídilo na to, a návazně na to se zřídila Varšavská smlouva, v podstatě jako obranný pakt proti NATO. Jo? Ano. Ale říkalo se právě, a to říkal i prezident Havel, že když se zrušila Varšavská smlouva, že by se mělo zrušit i NATO, protože vlastně ztratilo smysl. Ano, to řekl. No, to řekl, to vím, když Ale byl z toho rychle vyléčen. No tak vysvětlili mu to, no a pak bohužel teda se stalo to, že jsme i do toho NATO vstoupili bez jakéhokoliv referenda, aniž by lidi se k tomu mohli vyjádřit, a hned se začalo vraždit v Srbsku, že jo, začalo se bombardovat Bělehrad, že jo, nemocnice, televize, prostě všechny tyhle ty důležité věci, civilní, samozřejmě. My jsme byli účelově schváleni. Že to vememe v podstatě, Německo bylo proti tomu, jo, to jako nebylo tak jednoduchý, že teda jako jsme tam vstoupili bez problémů, byly tam problémy, ale protože už bylo rozhodnuto o bombardování Srbska, tak potom to šlo jako mávnutí proutkem. Nic tak, už tomu nestálo. Takhle se do Srbska byl jeden ze zločinů, že jo, Spojených států. Ale tam mě bylo i to Václava, myslím, že ne, Václava Havla, když chudák normálně, jak se chudák kroutil a začal říkat, že je to vlastně humanitární bombardování, že se tam vlastně humanitárně zabíjejí ty děcka a ty civilisti. Ano, že je to vlastně v jako, pořádku. To je vlastně trošku problém, že jo. To jsme, a takhle se nějak vyjádřil a vyšlo to v nějakém francouzském, oficiálně to vyšlo, takže pro všechny, kteří vám on to neřekl, oni se vymýšleli a je to konspirace a takový a zdroj a tak to. No, oficiální francouzský deník to byl, kde to, ten rozhovor s ním tam vyšel, on se takhle vyjádřil. No, to je to tež jako krvavá Mary Albrightová, že jo? Oni říkali Bloody Mary, že jo, taky. Mm-hmm. No, která vlastně se vyjádřila, že těch několik set tisíc mrtvých iráckých dětí, že je to vlastně jako jenom taková drobná jako ztráta. Mm-hmm. A že je to vlastně v pořádku, že byli v podstatě zlikvidováni. Ano, je to kreatura. Když si vezmeme, že vlastně Srbové ji zachránili, srbská rodina, jako židovské dítě, které by skončilo zřejmě v plynu nebo něco podobného, tak ji zachránila. Paradoxně ona potom byla u toho, kdy se ukradlo Kosovo a kamaráděla se s Tačím. Tam byly zločiny ohledně orgánů a tak dále. Ale ona na tom vydělala, že ona tam koupila ten telekomunikační. No, to byl mobilní operátor, pro nějaký telekom, že jo. Mimo jiné. Takže ještě na tom vydělala peníze, pak to nakonec prodala. Opravdu Bloody Mary. Bloody Mary, bohužel. Já bych se chtěl zeptat, pane Noveský, když budou teďka ty vlastně ty emisní povolenky a to různé zateplování, všichni se budou zateplovat až, já nevím, dopadnutí, tak vlastně tady je plán do nějakého roku 2030, nebo ještě dál, že to vlastně všechno postupně tyhle ty různé věci stoupnou. Tam by bylo docela zajímavé říct, kolik potom se to všechno prodraží, že jo, ty různé ty povolenky na domy, ty energetické štítky a tak dále. No, podívejte se, ono to nebude tak úplně jednoduchý, protože spousta lidí na to vůbec nedošáhne, ať už finančně, či technicky, jo. Protože vy máte, každá budova, která vlastně od roku 27 nebude mít energetický štítek, alespoň na úrovni E, nebude moci být ani pronajata, ani prodána, jo. Jo, a o to 2033 vlastně už potom, ono se to nezdá, ono je to za 9 let, jo. Těch 27 je dokonce za 3 roky, jo. A ono všichni jako říkají, to ještě dneska neplatí, to bude platit, tak si vemte, že od toho roku 33 to bude platit i po budovy se štítkem s písmenem C a D, jo. A banky samozřejmě s tím nebudou poskytovat úvěry, že jo, a tak dál. A vlastně v podstatě
pak od toho roku 27 už prostě přijdou pokuty a jo, teď si vemte, pořád vyšou daně, že jo, vyšou daň z nemovitostí, třeba v Maďarsku není žádná daň z nemovitostí, že jo, tam si říkají, když ty lidi si na to vydělají, ušetřili si na to, a proč budeme okrádat na daní z nemovitostí, jo. Oni zaplatí daň z převodu. Jasně, a tím to končí. Protože už neplatí žádnou daň. Když si to někdo koupí, tak to zaplatí, a to u nás taky platí ten daň z převodu. U nás taky se platí, pokud vím. No, to bylo zrušeno. To bylo jenom mezi rodinnými příslušníkama, ne? Já mám pocit, že když ji prodáváte, kupujete, teď se něco myslím, musím se podívat. No, já myslím, že to bylo právě zrušeno. A splatí se teda ta daň. Nemovitost je zase platila vždycky to bylo nemorální, protože když něco postavíte, tak to všechno vlastně je zdaněný. Takže tady je zdanění na entou, přesně tak. Takže... Protože vy to kupujete, zaprvé si na to musíte ušetřit, čili kupujete to z peněz, které jsou zdaněný, kdy vám to zdaní ten, kdo vám ty prachy poskytuje, ať už je to váš zaměstnavatel nebo někdo. Pak to máte zdaněný DPHčkem, protože ze všeho platíte mastný DPHčko, ze kterého stát čerpá. No, takže vy to všechno, tu práci, když vám tam někdo dělá, protože většinou dneska už lidi nemají na to, aby si dostavili své pomoci, takže vám to staví firma, takže tam je taky DPHčko, prostě všechno je s DPHčkem, takže stát ze všeho dostává prachy, když to postavíte, tak vás stát osolí znova. A teďka vás bude solit a solit a já se fakt děsím toho, jestli ta Unie neskrachuje, jo? Nebo jestli se nepodaří z ní vystoupit. Tak opravdu to bude fakt možná konečná pro spoustu lidí, jo, protože jako představa, že budeme žít, jako se žilo za první republiky, že budeme mít sdílený byty, že bude v jednom bytě, já nevím, dvoupokovým bytě 30 lidí, jo, že si budou střídat z postely, tomu se říkalo teplý postele, že jo, jo, že vlastně jeden vylez a druhý tam hnedka vlez, jo, zase, jo, to tak bylo. Ano, vlastně, ano. No, jo, my se přiblížíme tady. Se do toho vrátíme, to je prostě šířený. Já si to fakt neumím představit. Jo. Ono by to chtělo, aby se lidi jeli podívat do nějakých skanzenů, třeba za Rakouska, Uherska, jak tam bydlely ty rodiny, že to bylo jedna místnost, byla více generační, takže tohle všechno... To sdílené bydlení, to prostě takhle to před... Takhle to ale vypadne. Pozor! Ale tehdy měli děti. A teď vlastně ty mladý děti nemají, protože děti jsou problém, jo? Děti jsou drahý a jsou problém. No tak takhle oni se dívají vlastně jak to tady dopadne, teď oni vlastně my tady vymřeme, když prostě ti mladí lidé nebudou mít děti, tak co je čeká? Zůstanou někde v osamocení. Strašná představa, ale oni si to zřejmě prostě neumějí představit, nedokážou si to spočítat, jak dopadnou. Ale já si pamatuju jednu věc, že ještě hodně toho sdíleného spaní, že třeba na nějakých západních vesnicích, kde to tam bylo, myslím v Rakousku a takhle v těch osedlostech to tam jako bylo, že tam by třeba spali dva lidi na jedné posteli a takhle, anebo ve Francii, když se podíváme na ten venkov, jak to tam vypadá, jak to vypadá u nás. Takže skutečně my se přibližujeme zase k tomu standardu, kde jsme my vlastně... Máme v uvozovkách nadějné vyhlídky. Ano. Pojďme se k energetice. Ano, já myslím, že... Já bych ještě řekl jednu věc, teďka zase vydal energetický regulační úřad, začal říkat, že vlastně bude potřeba zvednout tu regulovanou složku. Jo? Ano. To je to, co jsme se o tom bavili oni. Když já jsem o tom povídal tehdy, dokonce mě pustili tehdy asi na 2 vteřiny, myslím, do CNN nebo do něčeho takového omylem. Dokonce možná i něco na ČT24, ale tam to bylo tak, že to bylo asi 0,5 vteřiny a hned a už se to nedalo najít. Ještě ten večer to zmizelo i ze záznamu. Jo, to jsem tehdy povídal ve sněmovně, kde mě o to požádali, která partej. Jo, SPD, to bylo tehdy SPD, mě Radim Fiala, myslím, mě o to tehdy požádal. Jo, takže jsem tam o tom povídal a teď si vemte, že oni začínají tvrdit, že vlastně je náročná údržba sítí a že ty distributoři budou muset nainvestovat desítky miliard do údržby sítí. Mm-hmm. Víte, na mě to působí úplně šíleným dojmem, protože já jsem o tom diskutoval s Alenou Vitáskou, že jo, já jsem ji dělal prvního místopředsedou, ona dělala předsedkyni energetiku, energetického regulačního úřadu a
Mně to tak připadne, že jsem se zbudil zrovna teďka, že vlastně tady celý ty léta vlastně se asi nedělá údržba sítí. A že na co teda oni čerpali ty desítky miliard na údržbu sítí, protože to jsou desítky miliard, které dostávají, kde skončili, ano. Když teďka budou muset najednou vynaložit navrch další desítky miliard na údržbu sítí. Uh-huh. To je úplně prostě nesmysl. Jo? To prostě tohle, kdo řekne, tak asi ví, kvůli čemu to říká, za kolik to říká. Jo? Přesně ale tak. To totiž, a já jsem potom šel po tom problému a ten problém je v něčem jiným. Ten problém není v údržbě sítí. Ten problém je v tom, že teďka se budou stavět nový sítě, úplně nesmyslný, který vůbec spotřebitelé nepotřebují, vůbec na nic. Ale potřebují je kdo? Teďka ty nový solární baroni, který teďka si stavějí ty, já nevím, 50-100 megawattový fotovoltaiky a teď nový větrníky se chystají stavět. K tomu se budou stavět velmi vysokonapěťové sítě, které jsou šíleně drahé. To je jedna věc. Další věc. Musí se stavět, protože to je nařízení Unie, že na všech dálnicích musí být elektronabíječky. Ano. A ty elektronabíječky potřebují obrovský příkon. No a protože podél dálnic nevedou většinou velmi vysoký napětí, protože to nebyl důvod. Ta síť nám tady vydržela z totality, absolutně bez problému fungující, která byla navržena tak, aby fungovala pro Českou republiku, kde jsou zdroje, kde jsou atomové elektrárny, uhelné elektrárny, vodní elektrárny, jo. A krásně, aby to prostě všechno fungovalo, aby všichni měli dost proudu, aby to prostě, to nám všichni záviděli, tuhle naši přenosovou síť a my teďka budeme stavět nový sítě ještě k tomu, který mají jenom kvůli tomu, aby se vyhovělo tomu Black Dealu, aby mohly být nabíječky, aby mohly být nový velký nesmyslný zdroje. Tomu se říká odzev, oni to oficiálně nazývají jako obnovitelné a správně se tomu říká občasné zdroje energie, protože to funguje jenom občas. Ano. Jo, takže, protože to funguje. Takže to je prostě, to jsou ty desítky miliard navíc, které zase budeme platit, takže zase nám zvednou tu regulovanou složku. Jo, takže dříve vždycky byla tak regulovaná složka maximálně 40% celkový ceny elektřiny, jo, ale teďka to bude víc. A do regulované složky za plyn nám zase zařadějí ten ztrátový network gas, jo. Takže tam se bude doplácet na tohle. To takže určitě. Jako, protože vždycky všechno zaplatí spotřebitel. Vždycky všechno, to je zásada. Nikdy to neplatí ty velký a tlustý, jak já jim říkám, jo, to jsou ty distributoři a ty obchodníci a tak, ty to nikdy neplatí, logicky. Vždycky to zaplatí koncový spotřebitel. Jo? A ten je bezbraný, protože ten je závislý na tom monopolu. Protože tady vždycky je přirozený monopol takzvaný, který by se měl regulovat. A když ho nereguluje energetický regulační úřad, který by ho měl regulovat ze zákona, chránit spotřebitele. To je první úkol, první a hlavní úkol energetického regulačního úřadu. Chránit spotřebitele. To, jak je umí chránit, ukázali v roce 2021, když zkrachoval Bohemia Energy a dalších 30 firm, že jo? A ty lidi zůstali na ulici a bezbraný a bez ochrany, jo? Ano. Spousta těch lidí na to platila. Šíleně, ano, jo? Ano. Místo, aby tehdy energetické regulační úřad řekl to, co jsme tehdy, já nevím, jestli si pamatujete, bylo takový hnutí Kudy z krize. Já přemýšlím, kdo to tehdy dělal. Michal Semín, nebo já nevím, kdo to tehdy dělal. Kudy z krize. Spousta zajímavých lidí tam bylo. Ano. Myslím, že tam byl taky Josef Skála, že tam byl. No, Pepa tam byl, myslím, taky Skála. No, ale, ano, ale to bylo spíš jako na té odborné bázi. Pepa je spíš trošku ideolog, jo. Já ty ideologi nemusím, ať jsou z té chtějí parté, jo. Protože tehdy my jsme navrhovali, já jsem to navrhnul a tehdy to naše uskupení energie není luxusní zboží, jo, to byla tehdy Vitásková, Janeček, Štěpán, Beran, jo, a další ještě jsme tam měli, tak my jsme řekli jasně, teď tady máme dodavatele poslední instance ze zákona a dodavatelů poslední instance to je celkem 6 firm, jo, 3 na elektřinu a 3 na plyn. Tak proč nevezmou ty dodavatelé poslední instance, proč si nevezmou ty nebožáky, kteří zůstali na dražbě od těch zkrachovaných firm, protože tyhle ty velký, ať už je to teda, když se podívám, jo, tak ty dodavatelé poslední instance, to je, jo, pro Prahu, pražská energetika, jo, pro jižní část České republiky, jo, to znamená pro
Jihočeský, Jihomoravský kraj, je to E.ON Energy, jo? Pro zbytek České republiky ČEZ prodej, jo? Ano. Jo, a pro plyn to byla Pražská plynárenská, zase E.ON Energy, jo? Ten byl pro plyn, zase pro Jihočeský kraj a to. A Innogy Energy, energie pro zbytek České republiky. Mm-hmm. Tak proč tyhle ty si nevezmou teda ty nebožáky za stejných podmínek, jako byly u těch zkrachovalých firm. A tyhle ty prostě by mají dostatečně velký aparáty, obrovský prostředky, prachy a všechno, aby to z těch takzvaně zkrachovaných, někteří zkrachovali jenom, že se jim to hodilo, někteří určitě fakt nepodoplatili. Takže ty by to z těch, ať už jako právem či neprávem zkrachovalých, v podstatě dostali pomocí mm-hmm. svých právníků. Oni mají bandy právníků, tyhle ty firmy. Obrovské bandy. No? Ono už to bylo i, ta krize byla predikovaná. A já už jsem jsme o tom... to predikovali už v roce 20, jsme o tom mluvili, Pavel Janeček o tom, jo, mm-hmm. se Štěpánem. Váďa Štěpánů tehdy už v roce 2019 na to vydal článek, který říš, jak se to jmenovalo. To bylo nějak... něco jako Titanic, česká energetika jako Titanic, jo? Že na horní palubě se tancuje a zpívá, dole už je voda, že jo? Dole už se dotopí. Já jsem mluvila o tom, že vlastně to portfolio tady těch lidí nebo těch odběratelů, které měla Česká spořitelna, ta ty lidi tímto způsobem nalákala do nějaké divize České spořitelny. A tím, jak jsem říkala, že to bylo predikované, ano, oni to již dopředu věděli a oni vlastně to celé to portfolio převedli na Bohemia Energy. A pak ty lidi dopadli tak, jak dopadli. Takže takovýmhle způsobem, nemorálním, ta banka, která věděla, co se bude dít, se těch lidí zbavila. Já jsem... tak to víte, patří to Rakušákům a Rakušákům nezáleží na Češích. Bohužel, no. Já jsem to nedokončil, takže energetický regulační úřad, který by měl regulovat. Jo? Teď si vemte, že tam je ministerstvo financí, který zodpovídá za spoustu věcí. Ministerstvo financí, který mimo jiný taky by mělo hlídat právě dodržování zákona o cenách. Jo? Tam je ministerstvo průmyslu a obchodu, který má tu energetiku v gesci. Jo? Takže tam byly tři subjekty, a to nehovořím o antimonopolním úřadě, jo, ale ten je z toho tak trošku vyloučený, protože energetika má fakt svůj energetický zákon, jako speciální zákon, jak specialis, jo. Ale prostě tyhle ty tři subjekty, které by měly hlídat, aby se nezneužíval ten přirozený monopol, protože jako zkuste se bránit, zkuste jako občan jít, jo, a bránit se proti, já nevím, ČEZu, proti E.ONu, no to je prostě nežší. Prostě oni proti vám pošlou bandu právníků, která vás udupe. Doslova do písmene, tam jako nemáte moc šanci, jo. Takže to jako, toho je to vlastně, tady se lhají ty státní orgány, ty se ukazují jako absolutně nefunkční, jo. A že jim vůbec nezáleží na lidech. Vůbec. To je ten průšvih, vůbec, jo. To je opravdu takové chování, jako, jak by to řekla, predátora, to nejde vůbec, o nikoho, jenom o svoje zisky, Takže takhle. A pakliže, teď ještě bych možná malinko se vrátila k tomu Net4Gas. To byla firma, která vydělávala, která měla obrovský zisky, miliardový. A ještě v roce 22 byla vlastně v plusu 13 miliard. No. A jakmile začala krachovat, jak tam doběhly ty půjčky a tak dále, tak vlastně... Vytunelování. Přesně tak, vytunelování. A problém nastal v tom, že politicky se řeklo, že vlastně nechceme žádný plyn z východu. Jo? Ona trošku taky v tom taky zafigurovala vláda, bohužel. Jo, změnili protože, se podmínky, ano. Protože jako proč bychom... Takhle, řeknu to v podstatě jednou větou. Proč bychom měli chtít laciný plyn z východu, když můžeme mít drahý plyn ze západu? Mm-hmm. Jo? Ano. Ano, správně ideologicky očištěný. přesně tak. Jo, paradoxně, mnohdy ten plyn ze západu, když byl mnohem dražší, tak stejně byl ruský, že jo, protože stoupnul import LNG, jo, toho zkapalněného zemního plynu ruskýho do západní Evropy. Ano. Jo, a v těch trubkách se to míchá, to jako si nedělejme iluze, to jako
když si koupíte housku, tak jedna houska je od toho, druhá je od toho a housku poznáte, ale ten plyn prostě nepoznáte. Jo? Když uděláte nějaký chemický rozbor, tak poté ono se to míchá, tak v podstatě jako neznám nikoho, kdo by řekl, poznám kazašský plyn od, já nevím, ruského plynu, od ukrajinského plynu, od já nevím, jakého plynu, jo. Norský plyn, ten se trošku poznat dá, ale ten norský plyn, který jde do Německa, tak se tam potom stejně v potrubkách míchá s tím plynem z LNG a to LNG je zase ze státu, z Ruska, z Kataru, já nevím, odkaď odevšat, jo. Takže to je prostě, to je fakt jenom ideologie. Když já jsem se musel strašně smát, ono to je spíš k pláči, když nejmenovaný, tuším předseda vlády, říkal, my jsme se zcela odřízli od ruského plynu a přežili jsme zimu a zapomněl, že ty zásobníky byly plně ruského plynu a že bez nich bychom to nepřežili. Jo? Ale to jako, zase on nemusí znát ty detaily, nevíc tomu nerozumí, jo? To víme, bohužel. No přece nedáme vydělat jako Rusku, ale když se podíváte třeba na ty tankery převážející LNG, tak oni jsou vlastně ve vlastnictví ruských majitelů. Tak no, taky spousta z nich patří Číně, jo? To je další paradox. Ano. A ono totiž takové, ty tankery LNG, ty se totiž v podstatě mnohdy jako i na tom moři, na tom oceánu se často mění adresa doručení. Jo? Ano, protože, ano. Protože v momentě, kdy, no to bylo právě někdy tuším v roce 21 nebo 20, teď nechci kecat, v době, kdy prostě šíleně vylítla cena tady v Evropě, to bylo v roce 22, jasně, tak spousta tankerů, které byly nasmouvané a plují do Číny, tak se otočili na oceánu a plují do Evropy. Jo? Ano. To oni zase, tam je tvrdý kapitalismus a tam prostě v momentě, kdy někdo řekne, hele, já vám zaplatím mnohem víc, tak to prostě oni to klidně otočí a plave to jinam. Jo? Ano, tam fungují trhy, skutečně. No, jo? Tam funguje trh, jo, to je jako, no, když to těch třeba s elektřinou u nás je výsměch, že jo? Protože to je přirozený monopol a tam v podstatě žádný těch není. Jo? To je tady, jak si to nastavějí ty největší hoši, tak to prostě je a přesto nejede vlak. Hmm. No. Já jsem se chtěl zeptat na drobnost. Vy sice nejste klasicky jako asi nezajímáte vlastně o vlastně jako elektřinu, prodej elektřiny, ale jak se díváte v obecné rovině na to, že vlastně třeba lidé si kupují za ty spotové ceny prostě elektřinu a pak já nevím, si to nějakým způsobem prostě užívají s tím, že třeba mají, já nevím, nízkoenergetické domy a fotovoltaiku. Jak vy to vidíte? Takhle, je to ty spotové ceny, samozřejmě má to něco určitýho do sebe, když je to rozumně zkombinovaný, že má nějaký vlastní ještě zdroj, když jako má celou tu domácnost na to, ale musí si to teda fest hlídat, buď to na to musí mít opravdu nějaký sofistikovaný softwary, protože jinak na to může taky prodělat kalhoty, jo. Ano. Vemte si, kolik lidí třeba teďka prodělalo kalhoty na fotovoltaice, protože si říkají, hele, tak my tady budeme dostávat obrovský peníze za tu elektřinu, jenže si neuvědomili jednu věc. V době, kdy oni tu elektřinu vyrábějí z fotovoltaiky, tak v tu dobu je obrovský přetlak elektřiny v síti a dokonce mnozí, a ty úplně splakali nad výdělkem, když měli špatně nastavenou smlouvu a neměli tam napsáno, že budou dodávat přetoky a za kolik budou dodávat přetoky, tak dokonce platili těžký peníze za to, že dodali do sítě elektřinu. Pozor, to jako není regrese, jo? To jako ono všechno má svoje. Já teda osobně, když to, tak přestože tuhle věc dělám a zabývám se tím, tak já osobně bych třeba šel na fix, jo? Kdybych se podíval, kde kdo jaký má to, samozřejmě bych nešel asi k nějakým firmičkám, které teďka vznikly a které nabízejí dumpingové ceny, protože by mě, protože tam je to riziko velký, šel bych k nějakým takovým prostředním nebo větším firmám, a snažil bych se tam vyjednat co nejnižší cenu, jo, to se dá, ono ve finále spousta lidí se mě ptá, jim říkám, no podívejte se, a teď jsem zrovna jeden kluk z Jižní Moravy se na mě obrátil, když jsme byli teďka v Beně na tom, co tam měl pan profesor Staněk a pan inženýr Blahínka, jo, to bylo velmi zajímavé povídání, jo, tak tam se na mě jeden člověk obrátil a říká, nám končí to a co mám dělat. Já jsem říkal, podívej, nebudu jmenovat tu firmu, bych za sebe o to. Říkám, podívejte se, jděte za tou firmou a řekněte jim na rovinu, že máte zajímavější nabídky, řekl jsem mu, kde má najít, našel si je, jo. A
pak mi volal a říká, no ono to fungovalo, já jsem za nima šel, řekl jsem, že mám to, takovou a takovou nabídku a že teda bych u nich rád zůstal a že jako jestli to umí udělat, a oni mi šli na tu nabídku té firmy, kterou jsem si našel, takže mi šli na tu cenu a zafixovali mi to. Jsem říkal, vidíte to, v tomhle případě platí, co říkal stařeček Pagáč, líná huba holí neštěstí. Určitě. Jo? A on teda ještě taky dodával, byl náhuba 3 dny podmínečně. Ale to v tomto případě nehrozí, jo? Protože to je zcela korektní a vy vlastně jednáte o té ceně a oni vždycky mají možnost. Jo? Oni vždycky mají možnost, jako když vám řekne, hele, my to máme v ceníku, my nemůžeme uhnout. Vždycky mají možnost. A na to bych šel, opravdu. Najděte si cenu, jděte do toho takové, ty spotové věci fakt, jako říkám, to chce sofistikovaně opravdu, abyste na tom neprodělali kalhoty. Můžete na tom vydělat, ale já znám pár nadšenců, kteří na tom jako opravdu vydělávají, ale oni k tomu mají fotovoltaiku, mají k tomu ještě nějakou baterku, jo, prostě teď si řídějí tu domácnost na dálku, takže on nepere, když potřebuje, on pere, když je elektřina laciná, že jo, jo. On nevaří, když potřebuje a vaří, když je elektřina laciná, třeba, jo, prostě to je jako až takovýhle věci, jo. Pane Novický, máme tady telefon. No. Barti nestačil ještě říct číslo. Ale... Tak, slyšíme se Svobodné rádio. Dobrý večer. Slyším vás. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady Tomáš z Vysočiny, slyšíte mě? Ano, slyšíme, ano. Dobře, povídejte. Já se chci zeptat, co pan host říká na to, Vy se nám ztrácíte. Jste špatně slyšet. My vám nerozumíme pořádně. Ano, ještě jednou to zkuste říct a doufám, že budeme rozumět. No kde, tohle, kde, když je fixovaná smlouva u E.ONu, takže z jedné strany fixuje tu smlouvu na 12 měsíců, a z druhé strany tu smlouvu, když chcete vypovědět, tak vám dává 5 000 pokuty, ale ta cena není fixovaná. Tak se vám ten dodatek té smlouvy o prodloužení zdá, jestli se vám zdá jednostranně nevýhodný nebo ne. Jestli jsem to dobře pochopil, tak fixovaná cena, když máte fix na dobu určitou, tak máte fixovanou cenu. Tam jediné, co se vám může změnit, je ta regulovaná složka. Nemůže se vám změnit cena silovky, jestli je to fixovaný. Ale změnit ta regulovaná složka, protože to je podle cenového výměru, který vydává energetický regulační úřad v listopadu. No ale oni rovnou v těch podmínkách píšou, že cena není fixovaná. Jo? Je to doba trvání smluvního vztahu, na dobu prodlužuje se na dobu 12 měsíců, jo, a vy máte pokutu, že za předčasné ukončení smlouvy 5 500, ale oni tu fixaci ceny není. No tak to bych nešel na to, takovou smlouvu bych nešel. Já taky nešel na to, já právě proto, já jsem právě jim na tomhle tom volal a oni, že prostě to jináč nedělají stálým zákazníkům na prolongaci, no tak jsem prostě řekl, dobrý, tak já jdu k někomu jinému. Právě proto volám, aby se na to dali docela dost lidí pozor, protože tohleto E.ON vlastně dělá takhle, ne, že by dal úplně nejdražší cenu, ale dá trošičku lepší cenu, ale dá tuhle ty podmínky, jo, že to může kdykoliv změnit. No. Pak jste tak to je špatně. Digitalizace a... Ano, pardon. Tak ještě řekněte tu druhou otázku. Pak jste mluvili o digitalizaci a robotizaci. Jo. No já jsem o tom několikrát přemýšlel, tak tady vlastně, co se vybudovalo o vybudování průmyslu, jaký byl vývoj od roku 48 do 89, to je za 41 let, co se všechno postavilo, postavilo, jaký byl vývoj v tom průmyslu, jo, co se všechno zjednodušilo a udělalo, ale bylo na to 41 let, jo, měli na to teda soudruzi 41 let a říkalo se všechno špatně. Ale co se stihlo za těch 30 let po těch soudruhách, co tady přenechali, jaká digitalizace, jaká robotizace se udělala za těch 35 let, co jsme od revoluce. Skoro vůbec nic, podle mě. No, a teď oni chcou udělat digitalizaci, robotizaci vlastně úplně toho nejvyššího řádu, ale co ty lidi budou dělat?
Oni, jo, nedokážu si představit, že by nějakého 50-letého, 55-letého člověka nebo 60-letého člověka postavili, který dělal někde přidával prkna do stroje, který by ho postavili k nějakému NC stroji. A řekli mu, no, budeš to tady ovládat přes čuflíky. No teď to prostě nejde. Takže nevím vůbec, kde by ty lidi byli zaměstnaní. A pak jste říkali ohledně zateplení domů, který jsou starší. No tak já na to znám jednu takový fígl by to možná byl. Ten ještě zatím oni na to nepřišli, nebo zatím to tolerujou. Jsou to kulturní památky. Kulturní památky, vlastně ty budou z toho, ty na to budou výjimku, že nebudou muset splňovat to zateplení a ten štítek nebudou muset, jo, nemají do teďka. No a pak ještě jsem chtěl ohledně těch emisních povolenek, těch 45 euro, to já jsem asi před dvěma rokama volal na životní prostředí nebo na nějaký ministerstvo životního prostředí nebo to skrz kotlíkové dotace a tam mi dokonce řekli, že oni budou, když to bude víc jak 45 euro, ta cena té povolenky, takže oni vydají další povolenky emisní, jinak bych měl být omezený počet, aby ta cena rostla, aby ty podnikatelé byli donuceni něco dělat s tím svým provozem. No ale že aby ty domácnosti byly, aby to bylo udržení těch 45 euro pro domácnosti, takže vydají nový. Ale co je na tom pravdy, jestli to teda myslela paní vážně z ministerstva nebo ne, to nevím, ale tak nějak to potichu řekla. Tak děkuji moc. Taky děkujeme za zajímavý příspěvek. Děkujeme. Takže postupně. Takže co jsme, máte pravdu, bohužel v tom, co říkáte, co se postavilo, tak to se vlastně zlikvidovalo. My jsme měli nejmodernější snad světovou oceánu v Dříni, to byla neskutečně moderní. My jsme měli nejmodernější cukrovary, jo, například Hrochu v Týnec, jestli se nepletu. My jsme tady vyráběli očpendiku pro tryskový stíhačky. Jo? Letadla, všechno. To všechno jsme vyráběli. To všechno je dneska pryč. Vemte si, co dneska zůstalo z Poldy Kladno. Vemte si, co dneska zůstalo v Ostravě, v Vítkovicích. Teďka likvidou poslední pozůstatky, nebo jedny z posledních pozůstatků. Vemte si, že se zasypávají doly, kde je spousta uhlí ještě, který se dá těžit a který nám bude chybět. Vemte si, že teďka chystají další podvod, že budou zaplavovat ty severočeské povrchové doly, kde se celý léta se tam dávají obrovské miliardy do rekultivačních fondů a teď se to má jenom zaplavit vodou, čím se to teda taky znehodnotí, ale tam zůstávají další miliony tun uhlí, který budeme potřebovat, jo? Prostě je potřeba, protože to uhlí samozřejmě není jenom na pálení v kotlích, ale to uhlí je jako chemická surovina, jo? A to všechno prostě, my prostě říkáme, my to nechceme za těch. Vy jste říkal 1,40, to je to jasně, ano, rozvoje, teďka je to, pane bože, ono to utíká jak voda, teďka je 30. To 35 let, ano. 35, to je, teď už je to 35, to je vlastně rozkrádání a likvidace. Ano. Jo, rozkrádání a likvidace, jo, to je to šílený. A upřímně řečeno, on o tom taky bude povídat, to mě zajímá, jestli pan Tomáš z Vysočiny, bude toho 7. na tu letenskou pláň, kde tam bude Váďa Štěpán asi povídat i o tom, že vlastně v podstatě na nás i chystají tu nepodmíněnou mzdu, že jo, a když bude sdílený bydlení, nepodmíněná mzda, tak ty lidi budou už úplně otroci, jo, protože to je takový systém. To jsou žebračenky, podívejte, de facto. No, přesně tak, podívejte se, Čína je dneska opravdu obrovská velmoc. Jo, na jedné straně oni opravdu to, co stavějí dneska atomové elektrárny jednu za druhou. Jak jsem říkal jsem posledně, oni stavějí dva bloky, které se chystají u nás stavět, tak dva téměř pod stejné bloky stavějí v Číně. A i v Číně to bude stát 150 miliard, kdežto u nás už dneska víme, že ty dva bloky budou stát 400 miliard. Jo? Jenomže v Číně, když chytějí toho úředníka nebo ministra při braní úplatku, tak ho nechají zastřelit. Oni ho normálně odsoudí a zastřelí ho. Jo? U nás by to byl teda těžký masakr, se obávám, jo? Nejenom teda u nás, ale i v Evropě. Tam by snad nikdo ani nezbyl. No. Ale zase by to snížilo, pronikavě by to snížilo teda
to a v podstatě by se ani nemuseli možná dělat ty klasické výběrové řízení podvodné, no, že by opravdu byly ceny odpovídající. Ale co chci říct, ta Čína, kvůli tomu jsem to začal říkat, ta Čína staví neskutečné dálnice, vodní díla, elektrárny, uhelný, kromě těch jaderek, jo, i solární, oni staví i solární, oni prostě mají rozumný portfolium, jo, oni prostě neříkají, my nepotřebujeme uhlí, my nepotřebujeme jádro, my budeme mít tady sluníčko. Ne, oni prostě mají portfolium, tak jako bychom to měli mít u nás, protože u nás neexistuje energetická politika, která by tady vlastně něco stavěla a říkala. Jo? Ale pozor, oni tam dneska už mají ty sociální kredity a oni vlastně ty lidi hlídají kamerovýma systémama. Vlastně ten člověk, když se a to by se mohlo některým našim tady neobolševikům líbit, ty lidi prostě, když se chovají tak jako, řekl bych, proti čínsky, proti jako, proti té vládnoucí třídě, ano, proti tomu vládnoucímu tomu, tak prostě nemá kredit, tak nikam nejede. Mm-hmm. Nedostane ani potom ani prachy na jídlo. Mm-hmm. Takže, tak říkají, suší ústa, abych to řekl lidově. Mm-hmm. No, a to je ten průšvih. Jo? No. A tohle to, jestli tady chtějí zavíst. Ono je to v podstatě, souvisí to i s tím, že tady chtějí zavíst tu bezhotovostní měnu. Jo, čili bude tady ta bezhotovostní měna, to je pro ně značka ideální, protože pak vám normálně prostě jedním entrem vás odříznou od toho, protože vy jste šel na demonstraci 7.9.2024, tak teďka budete měsíc bez peněz. To, že nemáte co jíst, to je váš problém, neměl jste chodit na demonstraci. A banky tomu půjdou na ruku? Tak samozřejmě. Jako se podívejme už teď, komerční banka, jak nabízí spolupráci právě v rámci Green Dealu, že bude hlídat u těch svých klientů, co si kupují, a pakliže překročí hlídat uhlíkovou stopu. No, když to, tak vám zarazí účet. No. Ale ona je tam taky jedna věc. Potrestají. Ještě navíc, že když budete tu digitální měnu hromadit a neutratíte ji, tak vám prostě přestane platit. To je taky další věc. No, vám to jedním entrem vám to smázne. Ano. To je jasný. Velice, jo, to je úplně geniální řešení, geniální totalita. To je fakt geniální totalita, takhle přes peníze. Sleduj cestu peněz, jo? Říká klasik. No a teď si vemte, že tohle to opravdu jako by nám mohlo hrozit, a toho já se teda úplně děsím, protože to je fakt totalita úplně brutální, a ono k tomu to směřuje, protože teďka se projednává, pokud vím, nějaký návrh zákona, nejenom, že vám vojenská policie může vyjít do baráku, jo, což je teda úplný nesmysl, jo, to je jako je fakt šílenost. Jo. To je, co by vojenská policie dělala v barákách civilních obyvatel, jo, a si chodí do kasáren. Jo. Ale teďka vás bude moc FAU, jako finančně analytický útvar, budou mít, prostě oni z toho udělají nový STB, protože už jim nestačí BIS jako STB, tak bude ještě druhá STB, jo, že vlastně budou mít krycí byty, budou mít tajný konspirační byty, prostě to, co měli STBáci, jo. Budou mít falešné identity, jako měl náš soudruh prezident, že jo, falešnou identitu, jo, protože to mají ty agenti, jo, že mají vlastně falešné papíry, ale úplně originální, jo. A pozor, tyhle ty lidi vám budou kontrolovat, a když vás chytějí na dálnici nebo někde vás chytějí a zjistí, že máte, já nevím, u sebe 400 tisíc, tak vám je klidně můžou zabavit, protože budete muset přesně dokázat, kde jste je nabil. Když si je vyzvednete v bance, tak budete muset dokazovat, jak se do té banky dostali, z čeho jsou ty peníze. Původ, rozumíte? Původ. Prostě to je neskutečný. Jo? To je opravdu. A přitom tady jsou normálně zákony na praní špinavých peněz, zákony prostě daňový a všechno. Jsou tady instituce prostě na toho je na všechno. A oni prostě budou mít teďka tohleto a budou vás to. A teď si vemte, že vy máte ušetřený peníze nebo vaši rodiče, protože nevěří bankám, protože už jim to několikrát zkrachovalo, že jo, pamatujem si, kolik bank tady zkrachoval v 90. že jo, to bylo, jo, Agrobanka, já nevím, prostě z těch velkých a další, jo. Unika a tak dále, že jo. Přesně tak, ty lidi si to schovávají, ty prachy, a drželi si je doma v hotovosti, a teď oni vás s nima chytějí a dokažte, že jste je měla doma pod čtvrtokem. Jo? Že si prostě to ten váš děda šetřili. Teď byl nedávno případ nějakého seniora nebo seniorky, jak šel do nemocnice a vzala si sebou svoje peníze a měla to asi ve třech igelitkách a oni to spočítali, že je to něco přes milion. Jo? Tak chudák paní,
Jo, protože neměla nikoho, tak měla jste, jak to nechat doma, tak si to vzala sebou do špitálu. Oni to spočítali fakt něco přes milion. Byli z toho úplně v šoku, ale ty ženský by to normálně, myslím, že to byla žena nějaká, tak ty by to teďka normálně sebrali, protože ať dokáže, že si to nenašetřila za 40 let, nebo ať dokáže, že 40 let to šetřila. To je prostě, rozumíte, úplně prostě nesmyslný zákony, jenom na buzeraci lidí a okrádání lidí. Pane Novesky, máme tady dotaz, SMS-ka mi tady přišla, od Kateřiny Benke. Krásný večer do studia, zdravím našeho předního energetika Ivana Noveského a samozřejmě oba skvělé moderátory. Můj dotaz zní, Ivane, vyrábíme dostatek energie, ale máme jí nejdražší všechny problémy, kterým čelíme a budeme čelit známe. Teď potřebujeme řešení, jak byste to vyřešil a řešil dál do budoucna naší energii. Klidný zbytek večera, Kateřina Benke. Takže otázka na vás. Já, Kateřino, ano, pamatuju si na paní Kateřinu dobře. No a Kateřino, tuším, že stala se europoslankyní dokonce, myslím, že jo? Ne, to je naše, spolupracovnice. Spolupracovnice, aha. Tak Kateřinu si vybavuju, ale asi si mi nějak zařadil. Takže Úplně jednoduše. A musela by tady být, jak jsem říkal, muselo by tady fungovat energetický regulační úřad, ministerstvo financí, ministerstvo průmyslu a obchodu. My jsme tohleto v roce 2022, předtím jsme v roce 2021, teď v roce 2022, když jsme viděli, jak ty zločinci, jo, ty energobaroni, začínají prostě vytvářet nesmyslné ceny, tak jsme tehdy jednali s panem ministrem spravedlnosti, jo, a tehdy, to bylo v roce 22, to už bylo za Fialovy vlády, tehdy jsme se konsenzuálně jsme se shodli i s ta naše skupina Energie není luxusní zboží, jo, jak říkám, to, tehdy to byl, jo, Janeček, Štěpán, Beren, jo, já, ještě tam byl někdo od nás, tuším, tak jsme seděli s panem ministrem a jednoznačně jsme došli ke konsenzu, že prostě existuje řešení, které přesně odpovídá Evropské unie, požadavkům Evropské unie a který by v podstatě zajistilo ty naše ceny, že by přesně odpovídaly tak, jak ty ceny mají být. To znamená, že to je to, je to použití zákona o cenách, který do dneška platí, jo, když je to zákon 526 z roku 1990, jo, o cenách a že tento zákon, jeho aplikace přesně v souladu s nařízením Evropské unie by udělala přesně to, že opravdu ty ceny by tady byly, já nevím, řádově prostě na třetině toho, možná i dokonce čtvrtině toho, co vlastně za to ty zločinci chtějí. Jenomže to neprošlo samozřejmě, protože zase z toho by ministr financí, který teda to tak by z toho nedostal zase tak vysoký DPH, že jo? A navíc by se nemohla rozjet inflace, kterou oni potřebovali z nějakého důvodu. Ano. Jo? Takže tím pádem prostě pan ministr Blažek s tímhle tím byl vyhozen, pokud mám teda informace. Já samozřejmě on se tím nepochlubil a já teda vím, že s tím prostě neuspěl, což byla strašná smůla, protože on paradoxně jako ministr spravedlnosti jediný se o to zajímal a jediný měl gebír to pochopit, jo, protože nikdo z té vlády nebyl schopný to pochopit, o čem je řeč. No, on je vůbec v nemilosti, když se podíváme, ta kauza brněnské byty, ta tam pořád rezonuje a paradoxně no, snaží to se ho tím držet. No, jako držejí Babiše na Čapím hnízdě, tak ministra Blažka budou držet na brněnských bytech. Probohaté vždycky, když někoho potřebujete ovládat, aby prostě poslouchal, tak ho musíte skřípnout. No, to je prostě zvyk. To už dělala STB za před rokem 89. Tak. No. Tady se jim to docela daří. A přitom paradoxně to člověk, který pomohl Petru Fialovi k tomu, aby se stal předsedou vlády. On ho udělal. Tak no, nemůže nás překvapit, že jo, tam neznáme to pozadí a co všechno zatím je, ale je v nemilosti, je to tak. Ale i jeho právníci právě schválili ten návrh, na kterým jsme se shodli, tam byly asi čtyři varianty a tahle ta varianta se jevila jim i nám jako absolutně ideální, absolutně v souladu
v souladu s pravidly Evropské unie, takže to nebylo napadnutelné vůbec, jako to nemohl napadnout. Tady je, když potom někdo blábolil, jako nechci jmenovat pana premiéra, jo, o tom, že vlastně nemůžeme ty ceny takové to, protože by se ty minoritní akcionáři by se zlobili, protože oni tam mají těch 30% a oni by se strašně zlobili. Prostě to je úplný blábol, jo? To je samozřejmě úplný nesmysl. Když má někdo 70%, jo? A no ale hlavně, když je to podle zákona, tak to je nenapadnutelný. Tam já vždycky si říkám, tam jsou buď to nějaké osobní zájmy, nebo je to taková, bych řekla, totální neschopnost, že? Ale já se spíš tam jsou nějaké zájmy a hlavně lobbystické. Kdybych měl hlasovat, tak hlasuju pro A za A. Jo? Já ještě jsem se chtěla teda vrátit k tomu bezpodmínečnému příjmu, bezpodmínečný příjem. Bavili jsme se o tom, že de facto jsou to žebračenky. To je strašná představa. V mnoha státech to zkoušeli s bezpodmínečným příjmem. A moc rychle od toho odešlo. A rychle. Finsko třeba. Ano. To byl takový průšvih. To máte stejný. Prostě někdy se vymýšlejí věci, které jsou úplně protismyslné. To je jako, když se potom podíváte teďka na to, co zase vymyslelo ministerstvo neživotního prostředí. Jo, to oni se snaží vytvářet i povolenkama a všim vlastně nám vytvářet neživotní prostředí. Je to proti ekologii. Teďka to vracení, to zálohování těch petlahví, jo, třeba těch plechovek. To je úplně šílenost, jo. To jako si říkáte, to vymější člověk, který nenávidí ekologii, který buď to nenávidí, nebo vůbec netuší, co je to hygiena, jo. Protože si vemte, že my jsme dneska na špici, jo, na světové špičce z hlediska třídění odpadu. Poprvé Česká republika je na světové špičce, jo. My opravdu tady třídíme odpady velmi pečlivě, velmi jako opravdu, že nám to závidějí státy a teďka do toho někdo chce vstoupit a úplně ten systém rozbít. Ten fungující, excelentní systém chce rozbít, protože buď to dostal úplatek od nějakých výrobců těch automatů na to přijímání těch flašek a plechovek, nebo to dostal od deratizátorů, jo? Protože upřímně řečeno, já něco taky vím o hygieně, v té chvilku jsem tam někde pomáhal s něčím, takže vím o ty hygieně a zásada v hygieně je, se nesmí křížit čistý se špinavým. Jo, to máte i v restauracích, že vlastně se nesmí křížit čistý provoz, kde se vaří, kde se vydává jídlo s tím, kde se berou ty zbytky s tím špinavým. A teď si vemte, že tenhle ten idiotský návrh na to zálohování těch PET flašek a těch plechovek vám bude dělat to, že vy budete skladovat tam v těch prostorách, kde skladujete čistý potraviny a všechno, tam budete skladovat prázdný petky a prázdný plechovky. Víte, co tam bude za hmyz a za to všechno, proto říkám, že asi mají nějaký úplatek od deratizátorů, kteří prostě budou chodit a budou tam hubit ty škůdce a to všechno a budou to desinfikovat opakovaně, protože to je tam to je opravdu nebezpečné a navíc je to protismyslný. Já chápu, když toho někdo nařídí u přímořských států, jo, protože tam je fakt průšvih, že ty blbci to házejí do moře a tam opravdu jako je to průšvih, to moři to dělá neplechu. Ale já se přiznám, že jsem si zatím nevšiml, že bychom tu měli nějaké moře, kromě teda Lipna, kterému se říká malý moře, že jo. Jo, takže prostě kdo tohle to vymyslel, tak je fakt zločinec a navíc to prodraží, oni chtějí za to kolik za to chtějí, asi 4 kačky, nebo říkají, že to bude záloha, činit 4 koruny, že bude dělat, jo, záloha na to. A teď si vemte, že to vám vlastně prodraží vám to, protože samozřejmě zase ty výrobci nejsou sobci, oni si nenechají to navýšení pro sebe, oni to navýšení promítnou vám, spotřebitelům, pochopitelně, protože proč by to měli oni platit, přece nejsou idioti, když je idiot někdo na ministerstvu nebo ve vládě, tak přece oni nejsou idioti, že? Oni se musí chovat ekonomicky. Takže se nám to zase prodraží. A teď si vemte, že budete schovávat opravdu speciálně plechovky. Když ještě ty petflašky budou zavřený, jo, tak to je dobrý. Ty kamiony budou vozit vzduch v podstatě. Jo? To je ta petflaška neváží nic, když je prázdná, bude vozit vzduch. Jo? A vemte si v těch
pixlách od toho já nevím, piva, od toho od těch drinků, tam jsou nějaký ty energodinky a limonády a kola a nevím co všechno, tak víte, co v tom bude hmyzu a různých těch, kde tam zůstanou lidský zbytky. A nedá se to zavřít. To je tu plechovku, jak otevřete, už ji nezavřete. Jo? Čili to je hygienicko-epidemiologické riziko. Možná zase chtějí nějaké něco jako covid a něco jinak. Možná zase nastavit. Jo? Ale to je prostě šílenost. Jo? A navíc tím zničejí systém, který tady funguje, říkám, přesně který nám závidí většina světa, jak to máme perfektně udělané. Oni to chtějí zničit. Teď se tomu brání samozřejmě města, obce, protože chápou, že je to průšvih. A samozřejmě to likviduje ty malinky. Oni říkají, těch malých se to týkat nebude. Tak proč to vlastně teda dělají, když malých se to týkat nebude? A jak to bude dělat? Že si asi někdo, jako se to dělalo za covidu, že si ohraničí kus prodejny a řekne, já vlastně nemám tady, já nevím, teďka tam je, myslím, 50 metrů čtverečních, tak já tady nemám 150 prostě metrů čtverečních. No. Já mám tady prodejnu 50 metrů. Tady těch druhých 50 to má moje žena a těch třetích 50 to má můj syn a to je jiná firma. Takže lidi zase to budou dělat takové, protože na prostě blbej nápad se musí reagovat. Čech umí reagovat na nesmyslný nápady, že jo? My umíme švejkovat. Teď Adolf Hitler, že jo? A všichni tyhle ty Němci nás nenáviděli a říkali nám smějící se bestie, že jo? Protože jsme dokázali vždycky to tím švejkováním prostě přežít. Přesně a vymyslet tak něco, jo? Čím jsme dokázali ten malý národ, aby přežil, prostě, tak přesně, aby tak přežil, přesně tak. Dělá všechno možné, ale u tady těch PC lahví je to prostě zaprvé ty víčka, která musí být přidělená, že to už teda o tom mluvila Uršula, to všechno je, to jde na ruku korporacím, které vlastní tady ty hypermarkety a vemte si to, kolik lidí tam vlastně jednorázově musí zaplatit tu zálohu a jo, to je okamžitý příjem. To je příjem, který se tam hned projeví. A další věc je, že vy to nesmíte poškodit, protože no, teď jinak už, vám teď to... Říká, teď už říká ten ministr neživotního prostředí, už říká, že se to může i sešlápnout a musí být čitelný ten čárový kód pořád. Já myslím, že oni pořádně nevědí hlava, co dělá ocas, protože v tom je takový zmatek, že od dlouho už se o tom, my tady na Svobodném rádiu o tom mluvíme, už myslím asi rok a půl, kdy se to začala projednávat, ono to tak procházelo bez povšimnutí, jo, nevěnovala se tomu pozornost a náhle si vlastně všichni uvědomili tu hrůzu, že skutečně to bude velký problém se skladováním, ale co je ještě další velký problém, je ten, že, jak jste říkal, tady funguje to sběrné dvory, tady to odpadové hospodářství tady funguje. A tenhle zásah způsobí, že lidé teda něco budou vracet a to, co bude znehodnocené, kam s tím? To jako zase do těch pangejtů to budou házet, nebo když přesně teda to vrátí, to systém, no, a když to vrátí teda do sběrného dvora, ty sběrné dvory většinou provozují obce, že to tam je ze zákona, a tam je i dotace právě na likvidaci tady toho těch plastů, nehledně na to, že když teda to vedou dobře, ty sběrné dvory a tak dále a odvádí, tak oni vlastně za ty plasty ještě dostávají peníze, které jdou do rozpočtu těch jednotlivých obcí. A tohle vlastně to nebude. A plasty, které jsou poškozené a které teda tam dáte do toho sběrného dvora, tak ty půjdou normálně do toho komunálního odpadu, takže to půjde někam na skládku. Jo, to už se nebude takhle vlastně likvidovat v tom speciálním zařízení nebo v té firmě, která teda tu likvidaci provádí. Takže je to takové narušení něčeho, co tady bylo zaběhnuté, obce přijdou o peníze, vy budete lítat s fleškama do hypermarketu, tam posoudí, jestli vám to vemou nebo ne, když ne, tak budete a koupíte si další nějakou limonádu nebo co a budete muset zase zaplatit teda tu zálohu. Jde to na ruku korporacím a proto se to, protože tady je obrovské lobby proto. Je to zločin proti lidem, je to zločin proti ekonomii, proti ekologii a zejména proti hygieně teda, jo. A
pan ministr ještě žertoval, tak napsal, že cenu to nezvýší ani o haléř. Jo? A říká tady, bude k ní připočítána záloha, při vrácení lidé dostanou zpět. Jo? Takže z pohledu uživatelů to bude úplně stejná věc jako nyní při vracení pivních lahví. Rozumíte, jo? To je prostě, a přitom je to úplně blábo, to je něco jiného, pivní flaška. Přesně tak, to se nedá se rovnat. Jo, navíc je to sklo, které je kvalitní, který opravdu se má znovu a může použít, a něco jiného jsou tyhle ty šunty, které hygienicky budou prostě zaplevovat a lidi budou to všechno vyhazovat. Jo? Lidi prostě, já znám spoustu lidí, kteří prostě takovou kašou na to, takže žádný, už tady nejsou to, už tady není třídění na plast, na papír a na to. A normálně to hodějí do kontejneru, normálně to hodějí bůh ví kde. Prostě je to proti ekologii, je to proti lidem, je to proti přírodě. Ale máte pravdu, jsou tam nějaký finanční zájmy. No jistě. A ty jsou šílené. Ano, bohužel. Máme tady telefonický rozhovor. Dobrý večer, tady Tomáš. Dobrý večer. Já volám ohledně těch zálohování těch petflašek a plechovek. Tak já jsem rád chtěl říct, že já jsem se dneska o tom trošičku zaobíral. A jenom jsem tak pro zajímavost zjišťoval, jestli vůbec u nás firma, která by dokázala ty hliníkový obaly, hliníkový plechovky rozstavit a udělat z toho plech. A ona není. Jo, takže vlastně není, zatím není, no. Takže ve svým podstatě, my to tady někdo to tady podsaď pozbírá, nějaká firma pozbírá po supermarketech, po obchodech, po výběrních místech a někam to bude muset odvíst. Mm-hmm. A kde to, do nějaký hutě, kde to z toho to budete udělat ten plech. A teď je otázka, kolik CO2 se přitom vyprodukuje navíc, než když to se třeba udělá tím způsobem, že třeba v Jihlavě to funguje tak, že lidi to můžou házet tyhle ty hliníkové obaly do žlutých kontejnerů a oni si to rovnou vyseparují při třídění těch plastů, si to dají rovnou do hliníku. Jo? Takže z toho má ta obec příjem z hliníku na hlík a na železo. No a ty lidé a odpadá tím, že pro Jihlavské město Jihlava dávat kontejner na železo. Takže mi to dělají tím způsobem, to jsem tam viděl, aspoň, že tam dají kontejner na kov. No, takže tam lidi můžou naházet na sídlištích tyhle plechovky, nemusí s každou plechovkou jezdit do tohohle, do sběrného dvora, a kde za to dostanou peníze. Na menších obcích to lidi můžou dávat si to do sběrných dvor, kde za ten hliník a za to železo dostanou peníze. No a pak další věc ohledně těch petflašek, tak to je taky taková zajímavá pikoška. Nikdo ještě pořádně nezjistil, kolik vlastně se to může přimísit z důvodu toho, že v těch plastech bude, ať se to bude čistit jakkoliv, tak bude muset být určitě, tak tam vždycky bude nějaká špína. Mm-hmm. Takže ta kvůli té čistotě toho finálního produktu, když tam chtějí přidávat v roce 2030 až 30% recyklátu, tak jak ta flaška bude potom vypadat? Jo, ta čirá flaška, jak bude vypadat? Vůbec někdo, když tam budu furt přidávat 30%, tak najednou z toho bude vlastně skoro 90%, jo, což je podle mě nereálný, že ten plast to dokonce fyzicky udrží. Jo. Říkají, že jo, že ten se může tavit vícekrát, ale podle mě to není sklo, aby prostě si to dalo tavit a tavit do nekonečna. Jo. Takže jsou tam lidi, kdo o tom rozhodují, takový neznalý technických vlastností těch materiálů, nebo jsou velice moc dobře podplacení. Tak to bych řekl za B. Pane Tomáši, já se obávám, děkujeme, že to za B je správně. Já se obávám, že to za B je správně. A víte, co mě ještě napadlo, když o tom mluvíme, a teď se mi to připomnělo s tou Jihlavou. Já totiž si říkám, jestli si někdo ve vládě neříká, a to je teda dost krátko, jaký teďka před těma volbama, že ty kraje a ty města mají strašně moc peněz na účtech, což je fakt, jo. A jestli v té vládě si někdo neříká, hej, tak my je o to trošku obereme i tímhle způsobem, jo, protože je to snaha ode mě okrást nejenom lidi, ale možná i ty obce. Ano, je to pravda. I to může být cílem. Těžko říct, jo, protože jiné to nedává vůbec smysl, jo. To prostě rozbíjet stávající systém, který funguje ekonomicky, ekologicky a hygienicky rozbíjet a zavíst systém, který bude neekonomický, neekologický a nehygienický, to přece vám vůbec nemůže dát smysl. To je prostě absolutní nesmysl.
Vemte si to, že i ty obce nebo města dali značné finanční částky právě na vybudování tady toho zázemí, těch sběrných dvorů a tak dále, že to funguje, ten systém. A tady zase přijde nějaký škodič, který prostě mávnu tím penězi, jo, a lobbysté se postarají o to, aby oni na tom vydělali teda ty firmy, které zastupují, že? Takže je to o penězích, vždycky je to teda o je, těch prachách. Je to o tom, o dotacích a o tom. To mě teďka připomnělo, teď jste mi připomněla, paní Soňo, víte co? Teďka nedávno byl uveden velký energetický zdroj do provozu, který navazuje na velké solární elektrárny, které vyrábějí dotovanou elektřinu, ale protože vyrábějí dotovanou elektřinu v době, kdy ty elektřiny je moc a není potřeba, tak ten energetický zdroj má u sebe takzvané maříče elektřiny. Mm-hmm. Slyšíte dobře? Ano, maříče elektřiny. A ty maříče elektřiny zase tu elektřinu likvidujou. Já nevím, teďka se musím podívat, jestli tam není dokonce stejný vlastník, protože tím by se vytvořilo perpetuum mobile dotační, protože na jedné straně by dostával dotace za to, že tu elektřinu vyrobí a na druhé straně by dostával dotace hnedka na to, že tu elektřinu zlikviduje. Dobrý biznis. To je super biznis, ale to všechno zaplatí spotřebitel. No. To všechno zaplatí spotřebitel. A to potom platí v té regulované ceně. Hmm. Protože to je právě ty systémové služby, jo, na tu stabilizaci sítě. Ano. Tak to právě zaplatí spotřebitel. Protože třeba si vemte, a to ještě taky doplním pro spoustu lidí, to možná bude novinka, teď se stavějí ve velkým, se stavějí takzvaný bateriový úložiště, který mají, mají prostě ten, dámy prominou, jinak to říct nemůžu, ten border, který v síti dělají tyhle ty občasní zdroje energie, jako ty fotovoltaiky a ty, to jsou ty soláry teda a ty větrníky a podobně, jo. Větrníku naštěstí tolik nemáme zatím, těch solárů už je víc, jo. Tak ten border v té síti, který dělají, tak vlastně mají vyrovnávat ta bateriová úložiště. A teď si vemte, že na severní Moravě se zprovoznil v dubnu letošního roku velký bateriový zdroj, velké bateriové úložiště, které stálo 200 milionů KČ a to bateriové úložiště má kapacitu 9,5 MWh. 9,5 MWh je zhruba spotřeba buď to velkýho nebo dvou takových středních rodinných domků za rok. Jo? To je a paradox. Za 200 milionů korun. No, je to paradox. Já jsem o tom diskutoval s nějakými dalšími kolegy odborníky a teď jsme se shodli na tom, že jednoznačně bateriové úložiště mají dvě obrovské výhody. Dvě obrovské výhody. Za prvé, to postavíte za 3, možná za 5 měsíců, když hodně dlouho. A za další, za 6 až za 10 let nejpozději se to musí celý vyhodit a postavit znova, čili další dotační titul. A proto oni teď vyškrtli z energetického zákona přečerpávací vodní elektrárny, protože ty mají zase dvě velké nevýhody. Přečerpávací vodní elektrárna má dvě obrovské nevýhody. Za prvé se staví 3 až 5 let, čili to přesahuje volební období soudruhu ve vládě. Ano. Jo, a ve sněmovně. A za další, a to je ta hlavní nevýhoda, přečerpávací vodní elektrárna je na furt, na pořád. Ano. Vemte si třeba teďka Štěchovice, že jo, stavěl to Adolf Hitler, jo, v roce 40 to začali stavět, nebo v roce 42, nelžu teďka přesně, to začali stavět a funguje do dneška. Teďka ji Česká rekonstruuje, protože, ale to zase z nějakých jiných důvodů, ale to prostě jede do dneška. Dlouhý stráně, který se stavěli, když já jsem stavěl zásobník, tak se stavěli dlouhý stráně, přečerpávačka obrovská. A typněte si, kolik má kapacitu dlouhý stráně. Tam ta tam za 200 milionů to má kapacitu 9,5 MWh, typněte si, kolik mají dlouhý stráně kapacitu. To si vůbec jako like. Já vám to prozradím. Prozraďte mi to. 3700 MWh. 3700 MWh. No, tomu se říká ekologie, ale... Jo, ale... Navíc ty dlouhý stráně a každá ta přečerpávačka má jednu obrovskou výhodu, že to zlepšuje mikroklima v té oblasti, jo, protože tam jsou vodní hladiny. Ano. Jo. A hlavně to opravdu jako je zdroj, který vlastně je velmi ekologický, protože a navíc to jde prostě i hned, vy jste schopná prostě i hned přejít z výroby elektřiny do čerpání elektřiny, ano, jo? Ano. Protože když je ty elektřiny moc, když ty soláry moc svítějí, tak samozřejmě
je nesmysl tu elektřinu mařit, ale ta elektřina se dá rozumně uložit. A dá se uložit tou přečerpávací elektrárnou, která vlastně, když je ty elektřiny moc, tak ty čerpadla tlačejí tu vodu z té spodní nádrže do té horní. Ano, ano. A v momentě, kdy potom přijde večer, elektřiny je málo a stojí moc peněz, tak potom ta voda z té horní nádrže teče dolů samospádem a dole zase roztáčí ty Francisovy turbíny, co tam jsou, a vyrábí elektřinu. Jo? No, jsou tak tam minimální ztráty. Takový prostě dokonalý. Vím, že říkám. Ano. Je to nevýhoda, protože se to staví dlouho, takže jako ta vláda z toho nemá ten, a za další je to na furt. Takže maxi, pokud by se podařilo získat jednou dotaci, tak to je jedno, a pokud nebude, že jo? Přesně. Je to o těch penězích, které prostě by přesně nebyly z těch dotací. Tak moc zajímavé povídání, pane Noveský. My jsme se dostali do konce dnešního vysílání. Ani jsme neměli přestávku, bylo to tak zajímavé, že jsme ji vypustili, a přesto už jsme na konci. No, tak strašně to rychle uteklo. Dostal jste takový velký prostor u nás. Bylo to moc zajímavý a určitě ono se to bude ještě vyvíjet. Já jsem zvědavá s tím posledním tématem, o kterém jsme mluvili, o těch PET lahvích a likvidaci a zálohování. Ono ještě to bude mít nějaký proces, protože tohle je takový skutečně jako do nebe volající a zaštiťující se tím, že vlastně je to ekologické, a že to je, že se nevyhazují ty plasty a tak dále, že se to využije, ale je to obrovský biznis. Uvidíme, jak lobbysté uspějí a jak uspěje tedy ten zdravý rozum. Nebude to stát za nic, ale vznikne o tom pěkná reportáž na České televizi, jak je to super. Já se děsím jedné věci, paní Soně. Já se děsím, že tady zdravý rozum vůbec nehraje teďka roli. Já to vidím v té energetice, že opravdu ten zdravý rozum jde úplně bokem, protože jsou tady dotace, jsou tady finanční zájmy a to vedení toho státu prostě poslouchá nějaký příkazy úplně nesmyslný a prostě bohužel to takhle funguje. A to je ta tragédie. No, těmito slovy, vážení milí posluchači, my končíme dnešní pořád, já se omlouvám, tam trošku tam zalehlo. Takže doufám, pane Noveský, že budeme pokračovat dál, protože tohle je vlastně nikdy nekončící příběh a ta situace do budoucna nevypadá růžově a jak jsme o tom mluvili, ano, jsme národ švejků, ale ty dopady tohohle všeho jsou opravdu strašný a vůbec si to neumím představit, že by došlo k takovému zmaru. Jsou tady volby, jak jsem říkala, to bude ty krajské, a tam se opravdu rozhoduje o velkých penězích, o třeba obslužnosti, ale to bychom si mohli povídat stále dál a dál, protože i tady ty kraje se snaží, jak jste říkal, okrást obce o peníze, které mají, ano, ty obce mají peníze některé, nebo většinou, když dobře hospodařili, tak prostě ty peníze tam jsou. A věřte, vážení posluchači, že politici velmi mají na ně velký zálusk. Tak my budeme fandit obcím, aby si s tím poradili a aby vytrvali, aby tam měli komunální politiky, kterým jde právě o dobro obyvatel toho prostoru, města, vesnic a tak dále, aby se nedali koupit a aby vydrželi. A myslete na to, že právě i ten komunál rozhoduje o tom, jaké budete platit daně z nemovitosti. Ti, kteří to podcenili, tak hořce pláčou. A vy, kteří jste volili zodpovědně a vaši představitelé na obci a na městě se chovají, takže na vás myslí a že tam nejde jenom o to, aby z vás co nejvíc vyždímali, tak vám gratuluji. Takže ode mě je to všechno.
A pane Noveský, děkujeme mockrát za pěkné povídání, přínosné. Jak říkám, vyvíjí se situace neustále dál. Tak já se zeptám, jestli budeme pokračovat. Tak... Určitě budeme pokračovat. Dobře. A já jenom něco optimistického. Podívejte se, přežili jsme německou okupaci, přežili jsme Hitlera, přežili jsme tady Gottwalda, přežijeme Fialu. Já si myslím, že to musíme zase se na to dívat, že český národ opravdu je schopný i tyhle věci přežít. Mm-hmm. A tomu si musíme pomáhat a musíme to, takže 7.9. na ty letenský pláně, no, ve 14 hodin. Určitě. Já jsem ráda za tu propagaci. Martina, jinak bych se chtěl ještě zeptat k té demonstraci, kde ještě lidé najdou nějaké informace, jestli jsou nějaké webové stránky nebo něco takového. Vyšlo to v Metru, to vyšlo jako zajímavý teďka ve středu 4. Přiznám se, je tam možnost veřejné dopravy na Letnou, že jo, z metra A, stanice Hradčanská, jo, nebo z metra C, stanice Vltavská, jo, se tam dá zajet, vždycky je to jedno nebo dvě stanice tramvají. A já se přiznám, že já, počkejte, jestli to je nějaký, já nevím, na který by to mohlo být. Možná, víte co, možná to bude na www.jasan. Ano, na Jasan. Pomlčka nezávislý.cz. Takže ještě jednou www.jasan. Pomlčka nezávislý, všechno měkký, krátký, že jo, protože to neumí. .cz. Dobře. Tam by to mělo být. Já jsem se tam nekoukal, ty stránky neviděl, ale tady je to napsané, jak to vidím na tom. Jo? Ano, na Facebooku to také běželo, tady ta informace. Takže vážení, je to na vás. Tak jo, od nás je to všechno. Přejeme vám dobrou noc. Ještě jednou děkuji panu Noveskému Martinovi a hezký dobrý večer a poslouchejte dál. Dneska je tam druhý díl druhé světové války k výročí od Vladimíra Kapala a pak je tam ten klukovský svět a pak ještě nějaké povídky. Takže je toho dost a těm, kteří půjdou spát, tak hezkou dobrou noc. A zítra na vás čeká monitor od Ivana Votavy. Aha, super. Dobrou mějte noc, se. Mějte se. Votavu, já si můžu poprosit. Ano, díky, určitě. Ano. Bude mít radost. Mějte se, mějte se taky. Tak jo. Dobrou noc. Naschledanou, dobrou.